Ahoj, Sabinko, Neo, nazdar, nazdar, lidičky, ahoj, ahoj, ahoj. Tak, jdu ještě tady přivítat ty dva. Nazdar! Nazdar. Ahoj, tak já jdu. Co to je za novinku tady? Co je to za novinku? Já jsem ho tam viděla tak samotnýho, víš, tak jsem ho to, aby se nebál. Tak já zase jdu, papa. Ježíš. No ty jsi tady dlouho nebyla. Tak ty vysíláš, ne? A? Vysírám. Ty zase někoho vysíráš? Vysírám. Venku prší, za všechno může Carlos. Náhodou to bylo nakonec fajn. No že jo. Přes noc se to vypršelo, pak to teda sralo trochu, pardon. Pardon, mluvám se. Já jsem už provozně televizi, tak se mějte hezky, pozdravuj chat, ahoj. Ahoj. Děkuju, ahoj. Ahoj. Ty, já tady mám zase update nějaký. Musíte chvilku počkat. No to nemáš, když jste stažený. No já jsem neviděl, no. Já jsem to chtěl napsat jako upřímně, jak se říkal, ty vole, tak přece ty věc na to. Já jsem si všechno zkontroloval, kámo, všechno, jenom je tohleto. Jo, ty jsi jako ty holky v tom krámě. Přesně. No, aha, jo. Všechno jsem zkontroloval, jenom tohleto ne. No, teda chvilku, mám 20% už, to je no. Jo, to je nějaký 400 mega, myslím, že jsem tam měl. Já mám 327. No, dokonce. Dneska poletí mě, to letíš je nějaký divný. Ale, jako kde jsme, nebo kde, kam poletíme? Kam poletíme? Jo, ne, počkej, kecám. Tady je 7, dobrý, ILS, dobrý. Mm-hmm. Je to dobrý. Tak je to super. ILS Z. Takže to je takhle. Yes. Já se pijám na tablet, no, na vygraf, no. No ale koukal jsem, že mi pak vychází nějaký 700 mílovej tyhle let, tyjo. Ano, je to tak. Proč já? No, vychází to na pondělí, no. Měli to. To tady usnem, ty vole, kámo. Tak mě to jedno, veď, já streamovat nebudu. No, mi to úplně jasný, ti to jedno. Ty streamovat nebudeš. No je to jedna dráha, no, koukám. Je to nějaký malinký letišťátko zase. Je to nádherný. Uvidíme, no. Ani nevím, jestli tam je nějaký LSO. Ale můžeme hodit oko. Ako, no. Ty vole, já jsem to tady nějak posral. Hele, LSO tam je na 27. míce. Hmm? Mě to hlásí 27, no, tak snad. To je 36%. A je. Tyhle, všechno jsem zkontroloval, fakt tohle ne, fakt i tyhle, já jsem i zaktivoval mé navigrafy, ty se mě fotě vlastně, nebo ne, navigraf, ty approache. Říkám dobře, approach. Říkám dobře. Aireky, myslíš? Aireky. A už jsem byl. Ty jsem nekontroloval. A tam nic nebylo, ne? Ne. Ale je okolo 20. No, nevím, já jsem to nekontroloval, no. Ale já nic nemám. Já se ještě podívám, hodím očku takhle. No, já mám všechny v pohodě. Tak. Já jsem ready. Všechno jsem zkontroloval. Volám tam, myslím, že jim nějakou menší aktualizaci. Jo, taky jsem měl, no. Nevím, co tam přibylo. Tyve, tak to je dobrý, mě to tady píše, Simbrief mi píše, že volí tam z desítky a tady jenom 9 a 27, tak si vyber, tyve. No a to se i platí. To je divný, ne? Počkej. No je to tak? Tam 9, seru na to. Asad 9X, celý je to nějaký pošahaný. Asa 9, to tady vůbec nemám, ty vole. Asus 9, As 9VD. XD, no není to tady prostě, píči, ne.
9, dám tuto, kašlu na to. Teď to tam, kašlu na to. Tak. Tak, pěkně. Tak. Jabub a sat. Tak, kašek to vychází tady. To ješ. To dobrý, je to dobrý, vybíral jsem to dobře. Já už si to ani nepamatuju. To jsem možná nic dal pryč, ty jako. Jednu věc takovou. 10. Víc, co chci ne. Dělej, ty vole! Já to nemůžu. No to nebo... Ne ty, tady ten no. Šulda. Tak, a přílet 27. Y. Já zkusím dát hru. Já možná, když tu já, tak si to najde. Microsoft Flight Simulator, tak uvidíme. Jak to tam mluví? Je to tam... Hamin 1B. To není, ty vole. Není, jo. A co Neo, letíš s náma? Já vím, že tam koukal na volantu, že teprve letíš na to letiště. Tak jestli to stihneš? Asi jo, to asi stihneš, než se mi to zaktualizuje, akle, tak si vás tam bez ním přistaneš. Myslím, že jo. No. Je to jen. Jaká na tebe koukám. Pajme. Tak ty jsi tady. Jo. Tak, krása. To zase koukal, že Martin vás letí, ty jo. Ty jsou někde tady. Jo, já jsem na něj koukal odpoledne, tak tam taky byl u toho přilepenej. Martin asi tady. Dokonce i Petr letí. Dest. Petr, jo. Pedro. Se divím, ty vole, že letí, ty vole. Když má být v hospodě. Co to lítá v hospodě? No. Já už to dáme. Lítá, to víš. Už to lítá. Už to lítá. Jo, to určitě asi stihneš, ty ve. No. To asi stihneš, kámo. Tak. Já se ještě něco podívám. Jestli to ještě vůbec funguje, ty jo. Zkusit nainstalovat verzi. Souhlasím. Souhlasím. No. To je šedé. Tak, natankováno máme. Máme-li. A už něco je, už něco je, kluci. Já mám plný letadlo. Co ti to napadlo? Koho to napadlo? Tak. Já něco tady zkusím. Dejte mi chviličku. Media fails, to znamená tady to... Screen. Jo, to je ono.
Jo, to je tady to vše. Aha, už to nemám. Nebo no. Uděláme si prezenčku. Nacházíme se v době kamenné. Kámen zde. Jsem selektive. Kámen zde. Jsem selekt. Zde. Kámen. Koby. Kámen zde. Díky za follow. Kámen. A vítej. Vítej, vítej. Milo, jsem selekt. Hele, vy si to vše, tyhle, vidět. Ahoj, ahoj. Jo. Co to je? Cinká všechno. Jo. Než se mě spustí hra, tyhle. Ukaž, ukaž. To musím celý předělat. Tak se zatím podíváme, jak to tady je. Tak to trošku zvětším. On není o co teďka stát. FS Realistic Connected. Mě mi takhle poletím na... jasně. A-port, A-port. Zatím mi to ukazuje 28, tak uvidíme, uvidíme. Ty budeš vlastně kde stát na nějaký devíce, ne? Předpokládám. No, no devíce, no. Tady to ještě nevidím, tebe. Bych chtěl asi moc, abych tady viděl gatey. Co bych chtěl asi moc? Uvidíme. Já se tady už tady rozpočtě okoukám. Tak. Já nic musím vydat options, protože já se tady potřebuji tady přeházet tady některé věci, jako je tady to. OK. Hop. Tak. To zůstalo. Medium, jo. No. Jo. No. Nevím, proč mám medium. Tak. Co se tady chcete? Install. Černá obrazovka. Tak. Dobře, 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 dobře. Dobře, mlý, dobře. Takhle schovám zase. Tak, už můžu? Už můžu. Koukám, že něco přibylo. Že jsi něco dával, když jsem koukal něco na Discordu, že jo? No, no. A já se to nějak neskoumám. Přiznávám, neskoumal jsem to. Teď předtím, než jsem se pustil s tím, tak jsem si pustil tvůj Discord a šel jsem si to. To o co jde, no. Aby to bylo taky těch. Ty vole, já se to vysvětlíš trošku aspoň. Ne, já jsem to tam jenom dál. Jako je tam zajímavý takovej, je to teda za prachy, což jsem zjistil, až když jsem to tam celý napsal a poslal jsem tam fotky. No. Stojí to $15 a je to vlastně takový historický člun. No. Jak je to jako loď, ale taky to lítá. Aha. Tak jo, no. Ale potom jsem myslel, že to je za prachy, že to je zbytečný to tam dávat, protože to někdo číst nebude. A pak jsem tam dával ještě něco předtím a to už se nepamatuju co, člověče. To je jako... Jako, můžu se ti podívat. Ale v pohodě, to je jako... Tak. Co to vůbec letí, mať? A co se podívat? Tak.
Že tohle je HK. Nějaké, to asi bude toto. Jo, a pak jsem tam dával informace, co je vlastně v tom updateu, co jsme dneska stahli. Jo, jasný. Je tam City Update západní Evropy, to znamená, je tam 5 velkých měst, které jsou teďko lépe animovaný. Mm-hmm. A v tom prvním městě to nemůžu ani přečíst, na to, že bych to říkal. Ale je tam Ženeva, Ženevský jezero, je tam Gent, co mi nic neříká, ale je to důležité přístavní centrum a třetí největší město v Belgii. Takže... Tak je tam Lucembursko. Ano. Rotterdam. A letiště Kolín nad Rýnem. To je v Německu. Že jo, ne, není, nebo je? A to jsou jako předělaný města. Jo. Takže oni pomalinku jistě zase předělávají vlastně ty města, vlastně začali Českem, že jo, a nějaký ty města, takže teďka pokračují dál. Ano. Okay. Je to přesně tak. Ano. Áňu. Je, já nemám joystick. No tak to je blbé. Připravený shit, já. Už ho mám. Ty vole, pushback, kurva. Počkej, ty už zase... Čekaj na mě, vole. Řekl jsem, 8:30. Není. Bohuši, trhej. Příště půjdeš s náma, vole. No. Řekl to prdile. Ještě se by se do mě zamiloval, spal by v mém stanu. Velkým stanu. To je možný. No. Mě psi mají rádi, pojí se, besínka mi tady spí na postýlce. No. To jiný nevidíte. Už by tě měl určitě rád, to je, tyve, ten, kdyby sem někdo vlez a měl v ruce šunku, tyve, tak ho pustí dovnitř normálně. Besínka to samý. No. Tak. Besína to samý. Když u nás si myslím, že by se nepotřeboval ani kus živance, ten je takovej... Přátelský ten píčus. No, s tím pohyb hlavy. Až tak jo. Vůbec nic nevidím, tyba. Jsem se tak posunul až moc, kámo. Tak koukám, no. Tak, pořeším. Tak. Nastartovaný, to je druhej. Říkám, že pořeším. 1, 2, 3. Hop. To je hrozně vidět, jo. To je strašný. Vy to taky vidíte na pihel? Jo. Nebo ne? Že jo? No je tam tma, no. Ale myslím jako ty písmenka akle. No to nemůžu hodnotit, já to mám malý. Jo. Ne, jako protože si tyhle... Třeba to 29. 27,9. Tohle to číslo, jestli je vidět. To vidím. A je jako ostrý, nebo je takový rozmazaný? Já mám rozmazaný, jo. Ne, normálně to vidím. No. Takže jestli jsme si hráli tyhle s tou... Že roztrám! Počkej, že zkusím tady, to je a to nevím, jestli pomůže. A Mailos už jde na přistání. No, to je strašnější. To je hrozný. To je hrozný, jo. Tyhle. Kvality, balance, lol. Lul? Ti dám lul? Použij moje lul. Tyve, to se s tím hrál, tyve. Dělá, nikdo to nepoužívá. Dám, já to mám s O. 26 stupňů, tak. Šup, šup. Necháme takhle, no. To je strašný, ale kámo. Já kdybych si to dal těch tři, jak bych měl, jako podle té televize, tak zase nevidíte k myš, kde bych jí měl, že jo? Bych jí měl posunutou tu myš. No. Já to nechápu, ale předtím to nedělalo. A ty to dělá.
Já vám to ukážu, jestli to vůbec... Třeba to nebude? Co hold bordel, no. Jo. Že? Tak počkej, teďka to řeknu po sebe. Jo. Trošku to mám většině. To zmenšíme. Ještě malinko. Už je tady. No a vidíte, já... To je strašný, kámo. Já nevím, jak ostatní, já už jsem to viděl minulý stream, před minulý stream a... A já furt, ty vole, jako... Furt, vole, už je to nuda, jako. Furt, ty vole, nevím, co mám s tím dělat, a mě... Tak jo, takže to zase vrátíme. No. Už jsem taky viděl. Buď tam ticho, nic se ti nestane. Jo, chat. Ne. Zasek. Tak. Já nevím, jestli to mám zaplý, nebo nemám, ty vole. Tyhle, tam je tma. No jako... Víc jsem se postup... Tam je na východ, já jsem chtěl východ. To je až tady, jo. Proč mám takhle... Míš zase? Máš taky křížek ne, nebo ne? Ne, nemám. Zase já jo? Se tam furt, ty ve, mačkáš, ty ve, jak... Já nevím. Styl kroužícího orla, ty vole. Co já tady to mám říct, ty ve, kámo? To je crosshair z PUBG, podle mě. Ale teď už je to dobrý. Ty ve. Tak co, jaký jste tam měli počasí dneska v Praglu? Chcavec! Co? Chcavec! Celý den, ty jo, kámo. Je taky. No, tak počasí jsme probrali. Co v práci dneska? Jo, docela to dneska utíkalo, musím říct, že dneska to docela utíkalo. Ale v práci, no. Co ti na to mám říct prostě. Dřeš jak mourovatej, no. No. No, tak já jsem měl to samý, tak dál. Co jsem měl dneska k obědu? Hele, dával jsem si v té kantýně cikánskou z rýží. Ty, já nevím, co jsem měl k obědu, ty jo. A polívka byla zeleninová. Polívky já nejím. To já jo, jak nebo jako ne, jako že nejím, ale jako nedávám si je, když mi to někdo jako nešoupne přímo pod hubu. Jasně. To já si rád. Tak. Tak, ještě tady jsem zaplnil zapnout počítač. Počítač. Co na to počítač? Mlč. Jo. Mlč. Nákupní most, ty vole. No jo, nákupní most. Tak. Hop, hop. Plní. Snažím se co nejchlečkámu.
init. Tak já už stojím před runway, protože tady budu stát ještě dlouho, tak si ještě odevřu ve dveře, zavolám si schůdky a půjdu se ještě tady na trávu vyčůrat, jo? Tak ok. Takže se tady zatím mějte a za chvilku jsem zpátky. To je šuli. Neodcházejte, nevystupujte. Vypadá to blbě, ale let bude. Tak. Martias! Zamkni. Je takhle, jasný. Já to dělám takhle. A v té to funguje, takže... Já to už jinak neumím, kámo. Upřímně. Jako já tam můžu dát to menu, že jo, jak jsi říkal. No. A... Ale tady se už dál init. Je to tak? Jinak ahoj Martias, nazdar. Nazdar. A to vrát, protože máči urobnou init, jenom si tady píšu ty, odkud kam a už to takhle krásně rychle vypisu, no. Já to dělám takovou tu jednodušší, jak se říká, variantou. Dobře, musím tady stít. Kde to máme? Ty vás to tady Z je... AK. A letíme. Letíme. Tak. Tady dám kro 1982. Cost index. Tady mám 23. A letuálečka 340. Kámo, mě je furt, jestli si ještě tady seš, kámo. Mě je furt, tyhle, ten... Cargo... nefunguje. Nevím, já jsem zkoušel už několik verzí věcí, ty vole, a furt mi to dneska funguje. Vždycky mi to spadne. Tak. 340. Hop. Hop. Než musím ještě natankovat, už mám natankováno, že? Takže dáme 616. Tak. Pipeline. A this. Haikou Airport information, Haikou ground, Carlos Kilo Alpha Romeo Lima Oscar Sierra with tak. Yankee request taxi for takeoff departing straight out. Carlos Kilo Alpha Romeo Lima Oscar Sierra. Okay. Tak mi to říká desítka, ale dáme na 27. As 9XD. As. As 9XD. Máme Y. Tady máme X. Tak dáme Y. Yep. To by bylo, aby jen byl perf. Už jsem to máškal! Už jsem to máškal! Taxiing hold short runway 27 via taxiway Alpha Carlos Kilo Alpha Romeo Lima Oscar Sierra.
Tak. Takže jedna jde. Jedna celá nula DE. Takže jedna DN 0,6. Jsem napsal v době. Dělá tam na to lemítko, ty vole. DN 0,6. Tak. Tady skvíčeno dávám 50. Tak. Transku musíme zjistit. Transsexuála musíme zjistit. Tak, to zjistíme. Tady. Podlet. Jde. Tady. Trans alt je 9850. 9850. Tak. Něco se budem schovat. Hop. Tak. To máme. Tady to. V pořádku. Jenom radši udělám asi. Tak, to máme. Tady je 9000. Máme 10 000 rovnou. Pak jsem koukal, kolik tady je. 1001. Když sem dáme 1001. Aha. Pohle, že se naběhne, ty vole. A mě naběhne! A jestli ne, tak ty ve... Bude říz, ty vole. Uvidíme, jestli naběhne, kučina. Tak, já myslím, že můžeme toto. Ale. Copak? Aj, zase. Co tak pro sebe? Co je? To je čurvin. To je fakt čurvin, ty vole. Musím se pojat, to mě navádí. Takže já musím doprava couvat. OK.
musím jako nějakým stylem se dostat asi sem. Tak. Takže tam furt čekáš, je? Mailos taky. Co Neo? To je kde? To je tady. Ten tady ještě čeká. Tak je to super, vy. Tak tyhle, to jsem mohl jet srovnou. Já jsem se blbě kouknul, kámo. Já jedu si a pojď mu stranu než vy. Já mám, že to viděli. Tak. To mám, to je v pohodě. Takže tady už můžeme mačnout toto. Zavolat si pushback. Tady zase se mnou moc nekomunikuje, koukám. Klasika. Kdo? Pushback. Honziku, nazar, zdar. Ahoj, jak se máš? Pushback. No. Tak dáme hold a uvidíme, když se tam dotlačí vůbec. Musíš si to zavolat přes věž a ne přes nějakou aplikaci, vole. Jo, co taky říkám, no. Aha. Ty srdečky jsou nějaký odpilý tady. Tady za mnou stojí letadlo, ty ve čekáš, poletím pryč. Prosíme pilota kroupu, aby hejbul kostrova. Sarlaj, ty jsi odsaz. Jo, tak aspoň je tak. A bylo hodně žně. Bylo hodně žní. A myslím, že už máte za sebou, ne žně? Ty největší žně. Tak. Jo, tak to je dobře. Tak to je fajné už. To už stojíme. Dobře, stojíme. Jdeme do pryč. Tak, hop. Já doufám, že mám všechno fakt zaplý, jak mám mít, tyhle. Jestli ne, tak... Nevím. Lepší je co? Plení pepřenice a čekáme na nás, ale no. A pak se. Přesadová kukuřice, jo, jasně, jo. Tady točím jak ty leča, mrdák, ty. Jo.
Vyletíte jak vlastně? Vyletíte jinak než já. Je? Já se budu trošku vracet, no, já to musím obletět a... No tak, jestli se budeš vracet, abys měl startovat dřív, no. Tak já jdu na to. Já ještě tam dojíždím. Ale já to budu... Ale nevím, doufám, že pojedu přes dráhu, ale asi bych neměl jíst. Co? Úplně jedno, cíle. Já se právě vracet nebudu, no. Já pojedu taky jako esíčko, no. Tak, klapky jedna. Jsem úplně zapomněl dát. Alarmovat brzdy, alarmovat. Koukám, že furt, ty ve mně nefunguje ten alarm. Ještě brzdy. Tak, a budu udělat test. Normálu. Very nice, beautiful. Jo, Erpušice znám, no. Nebo takhle, nikdy jsem tam jako, možná jednou jsem tam nikdy byl, jo, ale jinak znám, kámoš, nebo kámoš, známý, tam lítá, no. Že jo, Lape? No jo. No jo. Ten tam lítá na letišti, no. To už letíš? Cože? Startuju. Prdel světa. To věřím, že tam asi je prdel světa, no. Jdeš ve vzduchu? To už letí. Ještě Mailos a pak letíme my, když tak ne. Trošku přebrzdit. Nazdar! Dneska jsme o tom mluvili právě, že jak můžeš lítat, když ty vemáš, jsi v hospodě, ty jo. Nebo nejsi v hospodě dneska. Co? Jak ty můžeš lítat, když jsi v hospodě? V práci. Já vám to vysvětlím. Tak. Já vím, no, jsem koukal. V hospodě jí máš zavřenou hlavu, takhle, tak to jo. Tak to už mlčím. Highcow Tower, Carlos Kilo Alpha Romeo Lima Oscar Sierra at runway 27 ready for departure, departing straight out. Carlos Kilo Alpha Romeo Lima Oscar Sierra, altimeter 29.56, wind comp straight out departure approved. Cleared for takeoff runway 27. Až takhle, jo, to bylo tvrdý, jo. Ty král. To jsem měl taky nedávno. Taky se mi něco podařilo, no, a práskl jsem s tím, ty jo. To nebo taky je z druhé strany. Cleared ILS X-ray runway.
No, no, už se ptám radši. Se radši ptám. Tak uděláme takový ten testíček ještě, aby se neřekl. Very nice, beautiful. Co Leo, nebo vadíš, vzlítnu už asi. Ještě s kontrolem, to máme, to nám svítí, to je very nice. Lidi jsou připoutaný. Asi guťák. OK. Pak. Tak nemá to. Ivan Rutin. Tak jdeme rultuo. No. Já to relativně asi good. Už aby bylo světlo, ty jo. Už aby světlo vysvětlo. Tady můžeme asi švipnout. Tady to asi taky můžeme vypnout. A tak to jsem se přečtu pozdě. Proč? Protože poletí taky, už je na letišti. No, tak to se hodně mluvám, to jsem si zašiml teďka. Petře, to fakt se omlouvám. V deseti nejsme, ty vole. Co? Tak už mám pět, jo? Kdo se tady objevil? Kdo se tady ukázal? No to, děkuji. Marťas, děkuji. Děkuji ti za hrydíček. Děkuji moc. Kolik tady musím mít? Asi. Tady musím být teda kolem 6 000. Tak to mě to pustí, no. Co se nahlásím aktive? Proč to mám to approached? Děkuji ještě, no, Martěl, děkuji moc. Request flight following. Squawk 0117, Carlos Kilo Alpha Romeo Lima Oscar Sierra. Už si nebudem hejbat hlavičkou.
A jak jsi to zvládl, tyve, už mi letěl, tyve, kámo. Tyve. Je podvod. Ty podvod. Tak. Heiko approach Carlos Kilo Romeo Oscar 19-8212 miles northwest of Heiko request IFR to Fubai ready to copy. Carlos Kilo Romeo Oscar 19-82 is clear to Fubai Airport this file. Squawk 0117. Jak to? Celkem je to kampaň. Jak to, že nás vidíš? To celé je to kampaň. Aha, celé je to kampaň. Já jsem říkal celé. Nemáme grupu, ale Petře, jedeme na tom, na západní Evropě. Hmm? Nemáš třeba jiný server. To je jiný, no. Ale já ti vidím zase, to bych zase neviděl, ne? Já ho taky vidím, no. Já ho taky vidím. Právě. To je pravda, no. Kdyby byl na jiném serveru. Tak, můžu to povolit a můžeme jít nahoru. A rovnou do 12. Tak jdeme na 12. Continue to 619 Hong Kong dollars turning and following heading 360 proceed on course climb and maintain 12,000 feet Carlos Kilo Romeo Oscar 1982. S tím rychlým startem. Jo takhle. Vidíš, že by se jako přepálil, jo. Nebo moc rychlej. Day. Tak. Já jsem tady podělal tablet ještě. Report. Už nepotřebujeme, potřebujeme zjistit. Tak, bylo to. Zjistit tady šipečku, kde jsme. OK. Kde jsme, kde jsme? Guangzhou Center, Carlos Kilo Romeo Oscar 1982 is at 10,400 feet, climbing 12,000 feet. ACčko. Carlos Kilo Romeo Oscar 1982. ACčko, ATCčko. Jsem chtěl říct ACčko. Tak, já jsem chtěl zjistit... To co je... To dobré. Tak. Tak. Zjistit. Tam je. Staro. Čili máme star. Takže to dáme Antu 1A. OK. Tak to dáme na Antu 1A. Říkáme něco věž teďka, nevím, říkala. Takže jdeme na 20. Co nahlásíme? Request flight level 240. Tady mám zůstat 12 tisících, ty vole. Aj, je, je. Ne. Jo? Jo. Že píše, nemáme tu 112. Jsem se ptal na 240. A máme říkali, ne, že budeme... Ne, ono ti to říká, vystoupej do 12. A pak můžeš do 24. Jo. Já jsem 12 už dlouho. Nazdár. Nazdár!
Ticho. A žádný ticho, musím si přehodit vole, to je. No to je dost, taky ty vědě se ukážeš. No. Dejtáno, máš 24 a ono jak ti to začne stoupat, oni ti to řeknou potom. Máš blbě okay. Sřízený ten altimetr, si myslím. Myslíš? Určitě. Dobře, no. Ještě nějaký pátek lítá, ne, ty vole. No a... To je úplně jedno, tak kdykoliv startuje, jak startuje jako poprvý. No, vás chod nevidím, ale tím jenom to zkusím. Ale říká mi to dostal 180. Tak jde na 180, no. No, a protože oni tě posílali postupně. Hmm. A ty si, když jsi lítal s Marťasem, tak ty toho se viděl, jo? Marťas má úplně mouťák. Jo, takhle. To je jediné, co mě napadá, jestli v menu, jestli se koukáš na mě. Počkej, v trafiku. No. A neříkaj, jestli to je v trafiku, nebo data. Jo, v datích, v datách, jestli máš všechno on. Mám. To, máš? A trafik, tam máš, má je on, off, on, all, u. A tak zbytek. Tam mám real time online a... On. Tam on, off, on, outra a všechny vidím. No, tak. No, nevím, to jak je to možný. Tak. Tak jdeme si připravit tady. Tak jsme řekli to Antu, nebo Athu 1A, OK. Tady vám to asi zavřu, ať to ne, nepřekají. Pipeline, jasný. Ale teď nevím, jestli mi říkal na desítku? Počkej. To je jako na desítku runway. 27 runway. A taky 27, no. OK, no, já to máš. Takže 27 LSO, Zetko a Antu 1A, tak tady to máme. A Antu. A uvidíme, co to udělá. To je krásný. Poměnkový. To nádhera. No. Tady to jsem životě nestartoval. Víš to. A ty letíš rovnou, ne? Přímo na tu dráhu, ne? Nebo máš nějakou kop? Prosím tě, já letím teďka na... No. Asad. Mod. Asad, počkej. Asad, jo. Hm. My tak, ne, my letíme na Dabu. A Asad máme až dál, no. No to dal tady reknout ten první. Viděl. Je trošku chud. My to máme asi nějakých kolik? Do cíle máme 321 mil. No, pohodu. Kurva mi nejde vypnout tvoje kojenáčko na sunbite. Proč? Tak to nevím. Ne, to, že už tebe k tomu počítači chodíš tebe jednou za uhrák, on na tebe je uražený, že jo? No jo, a dělá teď takovýhle problémy. Tak. Já jsem s tím jebnul, ty vole. Ale mě se taky nedávno tady to stalo, ty vole. To je to, že jsi už dlouho nelítal, no. Jsi se trošku od... Zapnul asi po dvou měsících, ty vole. No, jasně no. Ale to je znát, ty jo. Myslím, že když jsme s APem měli tu, já nevím, 14 dní, nebo jak dlouho jsme měli pauzu. Já jsem měl 3 měsíce. No s Twitchem, ale jako, když jsme jako občas takový, tak jako... Ne, ne, 3 měsíce? Jo. Jsi jako 3 měsíce streamoval, to ne. Jo, jo. Fakt? Mhm. Byl klid,
Počkej, když jsme se dělali my dva jako tu pauzu, to já nevím, to bylo 14 dní ani ne. Ne. Já ne, já jsem nestreamoval dlouho, opravdu. Fakt? Hm. No to je jedno, když jsme se sedli to po dlouhý době na to, do toho letadla, tak se ani nevěděl, jak se nastartovat, že jo? Tak to mi povídej dneska. A co víkend, ty ve? Já jsem hodně lidí. Ty vole, se nedostavil skoro. A co fakt je děláš všechno úplně sám? Mhm. Čas mi jde pomoct máma akorát. Tyhle mě nebaví, jak vás nevidím, ty vole. Chtěl spáchat kamikaze, ty vole, nemám na koho. Co ty vole? No tak ty vole, teď jsem to pochopil, až teďka jsem to pochopil, vole. Co ty vole, už to takovým otazím. No a kdybych to psal ty vole s háčkama a takhle, tak bych to pochopil. No. No, no, neuděláš nic. Ne. Tak. Teď je takový... Počkej, nebo mi něco říkala ta... Moje... Co? Jo, to je možný. Podle Fajtánu. Carlos Kilo Romeo Oscar 1982 requests destination change to Fubai. Carlos Kilo Romeo Oscar 1982 clear to Fubai Airport as filed. Nebo 0117. Carlos Kilo Romeo Oscar 1982 read back. Prý mám jít do 8000, ty vole. To ne. Myslím, že jsme dost vysoko jako tu. Prostě jako jak dost vysoko? Kámo, se jsme docela jako, já jsem daleko jako. To mělo být v 8000, ale měl jsem do 28. No takhle. Já nechci jít do 8000, ty vole, kámo. Protože ty tam mačkaš, kámo, nějaký hovna, ty vole, úplný. Nemačkám! Se furt ptáš, si ty vole, ty furt rušíš to IFR a pak se znovu tělečuješ. Jaký jenom řeknu, ty vole, do 180. To mi schvaluje. To tam jsem. Tak jí řeknu se, abych jí... Tak, jdu jí říct znova. O 10. Tyhle jsem ve 180, ty vole. Já se rozčuju, to je taková jako moje sní domluva, víš? Já jdu, ty veme, do toho. Jsi 280. Jenom bych tady byl ještě 20 let, ty ve. Mí za chvilku doženej ten. Neo, no, mě ho napřeběhl. Nebo mu to se spadlo, ne, on je nade mnou. On je nade mnou. On je nade mnou. Climb and maintain flight level 280 Carlos Kilo Romeo Oscar 1982. Teď to letí strašně pomalu, ty vole, když mi přišel znovu, ale mám, spadnu dolů. A co jinak, ty vole, Petře, jak se máš, ty vole? Celkově. Práce po kokot, vole.
kolik platíš nájem, jestli to není tady, no to nebo jinak. To mi když tak napiš, to mi když tak napiš. 3 pětky. Mhm. Tak už to nemusí psát. To ne. Jo, super. Mhm. Kámo, co brzdíš, ty vole, přidej. Nebrzdí. Vyháž vodí, vole. Ve vzduchu. Není problém. Není problém. Není problém. Co už vás nevidím, ty vole. Tu já jo, já tě vidím. Poslušně tě hlásím, že tě vidím. Já vidím všechny. Já nevidím koho, vole. Já už teď už tě nevidím, protože zase resetuješ tady server. No. Na. Já nevím, jestli to máte nastavený na ten automat, nebo já nevím, ty vole, prostě zmizíte. A většinou ty mi zmizíš nejvíc. No tam dám automat, vole, je to. Chodí mě to na best hero. Já tam nedávám automat. Ukaž mi to, vole. Ukaž, máš mi escape, ukaž mi, co tam máš, vole. Hnuk! Ah, máš tam vest. No. Mám no, to je správně. No. Mám celou dobu, vole. A no, už mě přeběhl. No, už mě přelítl. Já slidím všechny mimo... Mailo se, tebe, mail už mi zmizel teďka. Teďka jsem taky přemáhal. A doháním appendixe. Hmm. Ale hovno. Jo, sebe hřbát, ty ve. Tak se podívej na volantu. Co je to volanta? No. Je ti v patách, no. Ale mělo se nevidím, ty ve. Já taky už ne, já ho nevidím od toho, co jsme vzlítli. Nějaký koudy, jo, ty ve. Koudy. Jdeme jenom vás. Tak, 3-6-0 a jdem na to. Pojď. Dandy. Dandy. No. A Petr. Ne, a pak já. Ale mail už mi jak zmizel, tyjo. To je krásně se lítá docela do sítí, tyjo. No, vypadá, že mu to spadlo. Asi. A nebo musel odejít. Mailos. Ty vole, kde se vypíná nějaký to modrý zub s názorním toho, na co klikáš? Ještě jednou? Ty krávo, to nevím, ty vole, to si nepamatuju. Jaký modrý? Modrý, takový to, jak vole, ty najedeš na to tlačítko, vole, tak jak jsem stáhnul aktualizaci, tak jsem to úplně celý rozesral. Modrý tlačítko? No jasně, když klikneš tyhle na nějaký tlačítko, jakoby v letadle. Jo tak takhle. Tak prostě to zmudrá. Na který teďka nepotřebuji tyhle. Abože třeba... A, dobrý, vyřešeno. No, a čím to bylo? Mě to nedělá právě. Ty vole, čím to bylo? Ale to je General Stings... Čekej, to bylo... Traffic sound... Ne. Jo, já už vím, co myslíš! Někde to tady je, ty vole, teďka no. Jsem to... Jo, v tom... Já už vím, co myslíš. Přístupnosti, a co se byly no, ty, no, tak no, je... No. System, vole, jasný. A už to funguje tak, jak má, paráda. No, vidíš to.
mu dáme trošku napít, tak to přijde. A budeš mi to otevřít přes zimu? Do spodu? Hele, asi jo, no uvidím, jak to půjde. Dobře, a přesto to jsem to úplně teď nezvládl, ty práce, nebo když už nebyla práce a byl jsem nedovče, tak jsem byl někde jinde, že jo? Jo. Ale ukážu se tam. Vezmu si tágo a přijedu tam. Budeš mi hrozně drahý. No úplně. Jako tak vás, nebo myslíš to tágo? Oboje. Takhle. To je fakt, no. Tak když tam budeš mít pivo, to za 60, to bude drahý, no. Za 85 mám taky, jo. No to máš nějakou... Napravdu drahý, ne? Nebo jo? Napravu? No. Nemáš. Tady všechno je drahý, tyhle. To právě, to proto to říkám, že to není zas tak jako hrozný. No i kdyby to stálo tyhle těch 45 Kč, to bude furt drahý. Pivo. To je pravda, no. Ale zase musím jít do bouřky, ty vole, do toho. Zlachý? Já ho nemám, doufám. To je dobrodružství právě. Ano. Co jinak čet, jak se máte? Povídejte, přáníte. A AP má zákaz psát. Co? Jsi takový šulin, ty vole. Tak. Není to tak, není to tak. Letí 4, no. Ale mail zmizel, no. Mu to asi musel spadnout, asi. A nebo musel akutně odejít. Hnědý kód? Hnědý kód. Je to možný. No, já jsem teprve v půlce, tyjo. Možná ani ne, asi. A už půjdu dolů. Cože? Já už taky mám být na 7000. Tam 216 mil ještě. Ne, se s tím prcáš moc. Kolik to máš mil? 120. Ty, 216 nebo 100 mil. Přemnou, ty ve. No to je, když se letěl, ty ve, v 15 stech, ty ve, půl hodiny. No a co? Jsem tebe tím cestujícím, tebe udělal krásnou vyhlídku. Jo. Jo. Ty větší věčky vidíš hovno, co je na zemi. A je to nezajímá, kámo. Ale zajímá. Jo. Mě neříkali, že bych chtěl... Moje cestující to zajímá. Já jsem to viděl, jak tam na tebe ta věž řvala, ty vole. Stoupejte, stoupejte. Tyba, oni mi furt říkají, že jsem v 15 stech. Náhodou, oni jsi byl spokojený. No, to víš, jo. Ani neblijou, ty vole, záchod neslyším.
Dobří, ne? Protože to nestihnou, vole. Protože jsem je nevypustil, ne, ty vole, no. Aha. Kdyby se pouštěl třeba taky na takovouhle krátkou vzdálenost. Potřebuji na chvilku venčit. Kde je toalet? Tady. No, to je jasný, jo. Už já slyším. Vašku, nazdar, nazdar! Nazdar! Jen schodím kyslíkový masky, vole. Takže jim schodíš? Kyslíkový masky. Počkej, ty jim budeš ještě panikařit, jo? Ne, tak jdeme dolů, ne? Tak kdyby náhodou. Je takhle! Tak s tebou bych chtěl letět, tyhle. Ale jak jdeme dolů, tak prostě tam taky si ty pan masky, tyhle. To je nějaký preventivní, ty, opatření. A už bych s tebe sral, tyhle, magii v kockách, tyhle. Ty do letadla stejně nevlezeš, mu. Náhodou byl jsem jednou. Co já tak to gratuluju jednou letadle, tyhle. Čemu tleskám? Tleskám. Je fakt, že jako nehrnu se, jako, to jako je pravda, nehrnu se. Ale když musím, tak musím, no. Overspeed prej, hm? Se nedivím, když odpadám do minus 40. Já zase nevidím, ty vole, já to seru. Co zase, jo, nás? Hm. Ne, nevidím ani na volantě. No. Já mám nějaký tebe tam harakiri, ty, v tom. Koukám, no. Já to nechám, ty, já jsem zvědavý, co to udělá, ty, já to nechám bejt, ty. Jo, a oni ti stejně řeknou jinou dráhu. No to je jasný, jo, to je fakt vlastně, ty, no to jsem zapomněl. Já to jsem zapomněl. Chcípnul mi autopilot. A je. A pohodu. Ty víš Transku? To letiště na AP? 9. Kam to dá? Kam to píšeš, ty vole? Co? Kam píšeš to 9000, ty vole, tam se dává nějaký bod, kam chceš sklesat. No tak ten bod mi řekni, ne? Já jsem se ptal. A to musíš vědět, jaký je to bod, jak se jmenuje? No ten nejposlednější. Nejposlednější je runway, ty vole. Ale ten, se tou dráhou. To je kokot. Já tam mám 2500, prosím tě. Děkuju. Počítáš to dlouho, prosím. Pak si do programu musíš dát PB 401. Jaký program? No jak víš, kde ten bot je, před, jak máš klesat, jako? Ach jo. Tady ne! Program predicted, no. No. Prog. Yeah, no, program. Řekni na to už. Predikt, no, ale píše, vole. Počkej, mluvte oba dva najednou. Metr. Ano. Bohouš. 401. A dám to sem, jo? No. A na tomhle vodě máš být ve 2500. To první je to. Super, no, děkuju. Jsi od toho kolik? 119, ne? Kolik tam no. máš číslo? No a kolik máš na tom tabletu? 99. No, tak do za 20 mil by si měl začít nejpozdější klesat, abys to stihnul. OK. Dobře, děkuju. Za instrukci. To jsme třeba společně... Podle mě to už společně... teď nevíš stejně.
Tady to společně jsme nedělali, kávo. Tohle to jsme nikdy nevysvětli. Proto to nebyl, když jsme to nevysvětlil. No, opravdu musíme letět kolem tý bouřky. Jaký? Dežavý? No tam letíš akorát ty, ale my letíme okolo. Si vole, on si to nastartuje za 5 minut, ty vole, a pak se dívíš, že letí z bouřku. A já jsem si to dal rovnou na ten poslední bod. No. Ne. To je panový stany. Mám to na ten Hamid nebo kam. No. Tak to dáme. Tisíc, vole, a jdeme na 7. Já jsem fakt zvědav, co tamhle to fakt bude za Hirošimu. Není to velký letiště, no. Jakože. Hele, už mi říká, ať klesám, ty. No, to mě neříkej, že to není velký letiště, ty vole, ale s tou velkou krávou, vlastně. S čím letíš vůbec? 330? Jasně. 9 kilo. Dobře ty. Dobře ty, komrty. Autobrejky na maximum, vole, chlazen. Kurák letadlo. A pak se nediv, že máš ty velký soused, ty. No, tak ty vole, to kdyby si viděl, jak jsem tam přistál, vole, to bylo, bylo přistání na Orla, vole. Viděl tu letiště, ty vole, z kokpitu a říkám, a kurva. No. Je to tak? Myslím, že to potom každá ta dráha vypadá, že je krátká, když jsi v 10 kilometrech, ty vole. Já byl ve 28, ty vole. Tak, jdeme všechno proutat. Tak, a jdeme brzdit. Jako marky tu jsou, no. Jo, nepovídej, já je vidím, vole. Málo. Jako nějaký ovečky tady jsou, no. Jako já tam vidím bouřku tady, no, já nevím, jak je. Vole, přibyly tady nějaký jako fialový, viděl jsi to v tom rychlosti? To je rozsah klapek si myslím, já to tam nemám, protože já to mám aktualizovaný. Jo, ty to nemáš aktualizovaný! No tak to ale nemáš, podle mě to bude, podle mě to bude rozsah klapek. Jo. Počkej, ty tu druhou máš na kolika? 250? Co 250? Jo, takhle, tu druhou? No, tu 270. No, tak tu spodní 270 a to 310. Tohle bude na klopky. To bude něco jako... Asi, kde bych jako měl tak nějak tu rychlostí bejt, no. Víš? Asi. Je to možný. A přibyla tady tyčka. Vidíš tady taky přibyla tyčka? Tu tam mám taky, no. Teď už ne teda. No. A tyčka, ale hlásí mi to tu low, ty vole. No. Jako, nedivím se moc. Já asi možná trošku tom přikrmím, ty vole, přemýšlím nad tím, ty vole. Přikrmíš to, jo? Mám takovou tendenci. Mhm.
Zpomalíme na 250. To 340 pak budou se mi úplně nechce. Descend and maintain 16,000 feet, Carlos, Kilo Romeo Oscar, 1982. Dáme rychlejší, no, skles. A už mi to zmizelo, no. Kémo. Center, Carlos Kilo Romeo Oscar, 1982, requesting vector to next waypoint. Carlos Kilo Romeo Oscar, 1982, continue to aim and turning, and following heading 235, proceed on course. Continue to Hayman turning and following heading 235. Resume on navigation, Carlos Kilo Romeo Oscar 1982. Začínám se nějak přibližovat nechtěně Neonovi. A Neon je teprve v 21 tisících. Tam bude se, tyhle, to bude. Trafik, trafik! To úplně slyším. Vidím, jak tady to dopadne, tyjo. Co to nemám předělat, tyjo, kámo? Cože? No je tady to, jestli to nemám nějak předělat, tyjo. Tady to se moc nelíbí, tyjo. To je nějaký, tyhle lítající balón, tyjo. Řekni, na jakou dráhu jdeš? No zatím ne. No. Ono to počítá s tím, že budeš vysoko, tak proto tam máš 6 zatáček, víš, aby si to stihnul sklesat určitě. A no, jo, už jsem 20 už. No vidíš, já v 9. No. A ty jsi nějaký 100 km ode mě, ty jo. Já jsem za opem, ale ty jste vedle mě kousek. Úplně. Úplně, úplně. Ty vás měl celou dobu tam alarmovaný tyhle ty brzdy. A to je jedno. No to není, no. Teď zase já se budu vyzvedat, jo. Teď už jo, no. Jo, co mi to říkal se, tyve, co jsi mi to se chtěl říct, tyve, tady. No tam nějaká hora před náma, nebo proč mě to táhne nahoru, vole? Vůbec ne. Ne? Je poušt normálně. Jo. No já to mám vrtně, vole, jak něco trefím, tak tě zabiju. Tak po druhý nedoletíš, no, tyhle. Neřekne mi to, prostě neřekne, tyhle. Já budu klesat, tyhle. Já budu kašlit.
5000 na mnou, ty. No, vidíš to, oni ti říkají. Descend and maintain 5000 feet, Carlos, Kilo Romeo Oscar, 1-9-8-2. Ale neřekla mi jako furt na dráhu, ty vole. No. Mě to řeklo tu, kterou jsem měl nastavenou, takže naštěstí pohodička. Tak je to hutníček. Tak čet, teď se tady připoutejte. Teď to za chvilku začne být zajímavý. Dáme se jemu nea, ty vole. Já doufám, že udělám fakt tu točku a pak se vrátím a přímo na dráhu. Já si myslím, že uděláš dvě točky a poletíš zpátky. Vypadá to tak, ty vole. Ne, ty vole, kámo. To pá. Bude prdel. Ale to je fakt, že to mám tady napsáno A2 dvakrát. Proto 182 mil, ty vole. Já to zkusím ještě jinak, hele, hele, tady mám, 27Z, ATA, bez tady toho. Kurva. Co to tam je? Jo. Co to tam je? A tu tam je přede mnou, ne, ty, tak to je dobré. Ještě přede mnou, tak je to good. Very nice, beautiful. Vidíme, necháme se překvapit. No! Jsem ti patář! Traffic. Oh, should I? Send you to Papa! Kudu, já už se taky točím. Traffic. Dobře, já tě chuku nechám, ne jo. Nechám ti chuku dechat. Tady mi chuku odlítneš. Jo, nebudem to dramatizovat. Víš, jaký jsem charakter? To by třeba ape neudělal. Ne. Jaký je to vejce tu letiště? 13 stop. A to by mohla být sranda. To jo, to jako, to máš pravdu. Tak jo, takže klapičky. To mám, tu už mám všechno připravený. Jo, mi nebíjá kontravu. 27. Tak není 20. Tak to je pora. Hele, asi chytí to letiště aspoň, ty vole. No jo, ještě jsem ho nevěděl. No já už se k němu točím a jako i... Ne. Já jsem hlavně nějakých mrakách, že bych. Expect ILS Yankee runway 27 approach via PB 402 transition cleared to PB 402 Carlos Kilo Romeo Oscar 1-9-8-2. No já jsem na to zvědav, tyve, co mi to teďka udělá, tyjo. Se budu vracet, že? No jistě.
to nevidím, já si musím přeostřit, no. Jo, svítí runway. OK, děkuju. Není zač. Ale jsou nad ní mraky, no. Právě, já jsem v nich hodně kudu. A letíš k ní teda ze zajímavého směru. Mně to bude z druhé strany, no. No ale ty letíš jako přímo. No. Jo, počkej, už tě vidím, jo, jasný, dobrý. Ty vole, vypadni! Nic, já se jdu pro vodu. Já budu mít jako užízení při tom přistání. Tak si jde pilot pro vodu, ty vole, no tak to je konec tohle. Při přistání. Ty bys takovou krávu tady na mě jde, ty vole. Ty pičo, tak to je v prdeli. Co je, se ti nelíbí ta zatáčka, viď? No to si se posral, teď je to krátký jako svým. Je no. Vypadni, ty vole! Zef, konec toto, ty vole. Já tě nevidím, no, ale sorry. Tak to buď rád. Ti na nalepený, no prdeli. Fakt, jo. Já nevidím prostě nic. Tak, jsem tu. Tak jo, tak jdem na to. Ale. Já držím palečky. To padá, byste Request clearance to transition Charlie airspace. Světýlka zelený, paráda. Tak mi to dělá jednu tečku, no. No. Pičo, stromy. Hm? Aha. Tam, no. To tady musíš těsně nad stromama a rovnou dolů. Co na sebe vypl ty autopilot, ty vole. Tady funkína. Jsi se posral, to mám jako ubrzdit. Už muset. Dobrý. Zatážená ručka, je to... Brzy! To je dvojka se, ty jo. Teď jsem do tebe naboural přímo. Vidíš to. Klapky, ty vole, kámo. Já jsem neměl naplno. Já ne, no. Kde je tady nějaký terminál? Ty vole, tady jako.
Tak už jste na zemi, oba dva, jo? Mhm. A letiště je dobrý, v pohodě? Jo, super. Jo. Či co jsem hledal terminál, ty vole, jo. Koukám. Když se dopojil, tak jsem s tím praštil. 246, to je dobrý. To už lepší, no. Čím ty to letíš, tyvo? Ty máš nějakou malou sračku, tyvo? 220, no, 320. No, 320, tyvo, ne, 320. No, je, to je appendix, myslím, no. To samý. No, taky 320. No, to píše 229, tyvo. A hlavně tady fakt nikoho nevidím, ty vole, na tom letišti, a přitom jsi vedle mě někde. Lama, co bude přistávat? Já nevím. Teď tam je Neo. Nebo bude jaký na zemi, ne? Máš to za světlo, ty vole, já to letím za tmě. Já si vždycky dám východ slunce. Já si dám východek. Se vám to lítá, vole. Hustě. Co, ještě mi chytne nebo nechytne ten proč? Jo, ty jsi byl až takhle za mnou jako nalepený, jo. Mhm. Mhm, hezky pěkně, ty jo. Manuál. Ale chlapci to mají za světla, ty vole, já to tady kvůli... trpím ve tmě, ty. Hm? Jsi taky trochu vychcanej. Lepší jak ty, jo, chci říct. Mm.
že jsem to vzal dobře na pankáče s kratkou teda. Tak aspoň už to zvládlo, no. Tak. Po 20 to vždycky byla, ne? Že můžeš jako... Nebo tam no to byli, jo, ale kdyby tam byl někdo aktivní, jako myslím. No takhle. Není. Už málo kdy, no, je aktivní. Hmm. Já jsem právě letěl s Martiasem tyhle do těch osinek, ty vole. Zapustil no, jsem no. Si do prdele, já. 400. Byl vlastně celou dobu až po... mimo České republiky, vole. Hmm. Startovali z Vídně, vole, a celou dobu, vole, se mě přehazovali, jak pytel brambole, vole. Tady nic, co se mi nechce vypnout, je, vole, ten automatický rychlost. Čtej, jo. Fifty, 40, 30, 20, 10. No, spadni! Spadni! Ty krávo. Tak ono, mě to vždycky přijde. Mně to vždycky přijde, že to padá rozdíl rychle. Tak to chci trošku jako zvýšit, jako zpomalit. A pak řeším, že jsem moc vysoko, no, tyjo. A pak jsem tam mrdnu, tyjo. Tam jsem neměl tadyhle zaplý tyhle brzdy. Teď. Tam je asi, ne? Tamhle cesta koukám. Jo, jsou tam dvě odbočky. Ahoj! Ahoj! Ty nespíš? Ty máš prázdný, co? Už se mu to krátí. Tak si, tady prostě není approach, nebo tady je approach. Tady střihneme tady tou cestičkou, ty jo. Dobrej. To je všechno, co umíš napsat, jenom ahoj. Napiš tam něco hezkýho. Nebo to řeknu tátovi. Ne. Čili pokecáš, bo. No. AP, řekni něco svýmu synátorovi. Ne. Ne. Dobře. Dobře. Ne. Tady řeknu a dále. A dál. A dál. A dál. Tyhle, to je velký hovado tady přistalo. Nebo tady stojí spíš. Co? No tady furt stojíš, ne? S tou největší krávo. No. Drobeček, vole. Drobeček. Tady nebudu partovat k tobě, tyhle. Tady zapíchnu tady, tyhle. Bude klid.
Tak. A dál. Yeah. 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 Se podíváme. Já se můžu už úplnout pady hlavy, to už asi potřebujeme. Nástupní most, asi není, není. Není tam vůbec nic, bo. Tak to jdem vyložit. Vyložit! Boarding completed. To je dost. Zas bylo docela rozpalivat ty verkámu. Bob. A Bobek? Indu 207 máš, ty jo, dobrý. No. A tak se to roztřáslo celý. Bobek. Přesně. Taková snaky čeká trošku větší číslo. Učině se čeká větší číslo. Upřímně se čeká větší čísílko. Tak, a Nazar, ticho. Jak se mám? Mám se dobře. Co ty? Jak se máš ty? Tak. H6. To jsou nějaký hesla? To jsou jak jesla. To ani já neznám, člověče. No. Dobře. A nebo jestli to nejsou žárovky. Buta. Ne? Nebudou to žárovky do auta? To nevím, to jsou H7. Jo, to jsou H7, no tak zkusou to, že jo, třeba. Nebo H4. Tak, tady to může vypnout. Tablet. Tady to může vypnout. Lety. A teď se znamená, že jsme byli takový kousek vlastně od to letiště, jo? Když se na to podíváš, jako. Že jsme tam mohli předtím letět do Vietnamu.
pak tady, víš? A já musel jsem už teďka letět. Když to člověk jako vezme zpětně, jo? Krámo. Kému. No my jsem jsme letět nemuseli vůbec. Jo, aha, to jste... Dobře, už to máme označený, ten Vietnam. Jo, ten je tady dávno, vlastně, ale tady chtěl vlastně. Jsem letět až tamhle do toho, no. Jasný, už to vidím, Příště se krát přiblížíme jako víc dolů a pak to přeletíme do té Bruneje. Blíží ta Austrálie. Už se to blíží. A těch se kterou se těch mil, tyhle, to je kde vůbec, tyhle? No tady, až se přiblížíme dolů, jak teďko jsme, tak příště poletíme jako na jih. No, jako... No, teď můžeš po někam jinam, vole. No právě. Tam, kde jsme teďko přistáli. No. Tak poletíme dolů, furt do toho Vietnamu, ale dolů. Jo, tak dolů. Tady kam. Sem, no. No a pak to přiletíme přes moře do toho, co už máme označeno. Jo, takhle. Brunej. A to je těch 700, to, tady to. Přesně. Tí král. H9 je takhle, tatínku údek, střední. H9. No. Je to na tvoje údaje střídmí. Neříkej. Ty vole, co chci, neříkej. To znamená, kam? H9 je to. To je jako střední jel do... To neříkej, to je jasný, že neříkej. Ale... Střední... Nevím, to nechápu. Co to tam doma učíte, ty? No, já to skoro nejsem. Tak. Já v tom nejedu, hele. Je mi to jasný. Tady to vypnem. No co teď? Dáme nějakou chrebu. Nebo dí. Skrebl? Počkej, střelbu. Střelbu. Můžeme dát střelbu, jakou střelbu bys si přál? Tak já nevím, no. Jako nás není moc, tak jako předpokládám, že jo. Že tady asi, nevím, psal jsi? Měl bych návrh odpad. Tak ty vole, tam sedíš, ty vole, jak tvrdý. To bylo věc, ty vole, a nic. Tak já budu napsat, ty vole, nebo já jim jdu napsat, ty vole. To bylo věc. Gabík je úplně off, jako to je šulin. No, to. Váša nebude dneska určitě, to je pryč. Jo, ten kam je vůbec? Tam no. Dobře, tak jenom. Tak já napíšu. Já nebudu říkat, kam jel, ne? Ty. No, to je dobře. A myslím si to, že je to za? T? Je to za, no. A nebo před. No, nebo tak. No, spíš kvůli. Tak ty ve, kam to napíšem tady, ty ve, tady už jsme se dlouho nepsali, ty ve. Kde to je, ty ve, tady, ale. Kde jsi? Kde jsi? Tady už jsme si hodně dlouho nepsali. Musíš tam napsat otazník. Já jsem ho tam psal, jo, on to nenapsal. Jo, takhle, a že ho to nenapsal nikdy. Že takhle koukám jako do historie, tak o tebe v životě nepřišel otazník, hele. Ty krávo, hele. A máš to. Co? Už napsal? No, tvůj syn to napsal. To už já čím mám vypnutýho. Dobře. To je dobře, mlý bobře. No nic, no myslím. Díky a mějte se. Čus. Ty taky, děkuju. Ahoj. Ahoj. Tak já taky tady odtud odcházím, ahoj. Tak. Ne. Takže dáme asi... Tohle to neurazí. Tady to připíšem.
A... Tak. Vidět. Tak. A sklepě, no. Ty vole, to je... Tak, mám to i s vykřičníkem, ty vole, kámo. To je otázník, kámo. Já to říkal furt. Já to říkám furt, že se mi tady dělat ruce. Tak. Až takhle? To už je spám, jako to se na mě nezlob. Okej. Má to zaplé. Víš tak. Musíš počkat, já nemám tak rychlý počítač jako ty. No takhle. OK. Ještě někde, jo, tady. Yummy. Slyšíš? Ale... Jo, dělej. Lobo. Je bor. Dělej bor. Jo, dělej, nedělej bor. Zasí a pojď. Už jsem to pochopil. Na mě musíš takový leslat pomalu. Já jsem to napsal rychle. Víš, že jsem tady po poslední a táta tady je. No. Něco tam namrhnout na mrzkej, ape. OK, nerozumím ty větě. Ale ty to nějak zvládneš. Co? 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 Nic. Tak ahoj. Ahoj. Ty vole, ten je unavenej, ty vole. Ten je furt unavenej, ty vole. Ten neumí přijít normálně. To je klasický, typický, má kořeny v Čechách prostě. Ty vole, já od rána, od toho do večera jenom makám, ty vole. To víš, že jsem utáhnej, já nic jiného nedělám, než ty vole, makám, ty vole. Jasně. Krávo, já v oběd si ani nemůžu dát. Já to na to prostě snídaní nemám, to prostě není čas, ty vole. Já otevřu oči, sednu a jedu. Domčo, dobrou noc. A dobrou. Tak nebo dobrou, krásné si. A už to zapínáš, ty jo, ty. Carlos Gambík to má vlastně jako ty. Ty ráno vstaneš, sedneš a jedeš. No. No. Nepochopil se, ale dobrý. No, jako sedneš na mísu. Jo, takhle. To. To je fakt. Tak vidíš.
Sorry, no, tak tady pracuju, říkám ne asi. To nás nezajímalo. My tady nejsme kvůli práci. Ne. Ano. Ty vole, už je tady. Bohužel. Dáme lehkou, anebo tu rovnou těžkou? Děkuji za odpověď. Tak já jsem čekal na toho klauna s těma zelenýma botama, jestli se vyjádří nebo ne. Já čekal na Apendix, jestli se vyjádří. A je to jedno. Já čekal na vás, že se vyjádříte, no. A proč čekáš na nás, když to řídím já, jako? No, nevím, prostě tak tyhle. Co? No, ale nezdržuj toho se. No. Já nezdržuju, to zase gál. Taky ne. Říkám, jak tam ty to mal? No tam dál, ty má. Jak gál, ty má. Je to tak, no. Je to tak. The front lane was broken and something strange happened in the pit lane. Co to takové? Co? To jsou chyři něco v angličtině jako, nebo? No, koukal jsem na nějaký videjko. Aha, na angličtině jo, asi takhle se učíš jo? No, ještě. Ďábel jeden. Jadu sem. Nahoru říp. A tam nikdy nic nebylo, ty vole, jako... Mě to nezajímá. Bude zase tam, ty vole, tak já tam je díra, ty vole. Ne, easy, tak můžete jít. Dobře, no, ty vole, takové... Auto, ty vole, tak nic, jadu sem, tak jadu sem. Prostě, no, no, ty vole, je... tam, ty vole, tam jsou dvě budovy, ty vole. No, pro mě. Takhle, no, no a pak se pořád divíte, že já skáču někam jinam, vole, tady prostě jenom co já chci, co prostě tady to je pro mě hotovo, vole. Vodníka nemám. To je přesně ono tuto. Ne, vodníka nemám, já mám obič, mají větráky jenom. Větrákový chlazení. A ty naše plečky to stačí, veď? Přesně. Skáču! Dáme to jedno, když jdeš úplně někam jinam, že jo? Jo. Kákej, kdy chceš. Dobře. Okej. Okej! Vy kam skáčete vůbec na spolu, ty vole? Já vůbec nevím. Já vás ani nevidím, kámo. Kam skáče úplně jinam, ty vole, jako. Ten... Já vás vůbec vidím. Kde jste? Já jsem na žlutém. Já na vás seju. Jo, no, na péta, ten moje... se je. Ten se je, ale Gamba nevím, kde se je. Ten se je dál. Já jdu pro loď, já jedu do prdele. Jo, on jede do prdele pro loď, jo, že? To ti poradím, to můžeš rovnou skočit někam jinam, kam jako chceš. Čeko loď, kvůli tomu. Jo, bože. Jo. Přesně. Já jste mě neposlouchal. Ale je mi to jasný, že jo, já se posloucháš. Je mi to úplně jedno, já vlastně nevím. Já vím. Jaký nesmysly. Přesně. Co? Čtyřka bagel. No, tak určitě. Je dvojka Vesta a dvojka bagel dozvoně, kdyby někdo chtěl, ale museli byste, že jo, běžet 2 kilometry. Takže. Srá na to. Naše smůla.
To je jasný, že? Ej, toho je, ty kráso. Je taky toho je strašně. Hrozně moc. Tyba, to se mohl vybrat. Co by se mi hodilo? No tu víš, tak tohle se mi hodí. Šak, ty vole. Já bych potřeboval jakoby, víš co, jako víš, jo? Ano vůbec. Ty král, to je hrozný tuto, ty vole. Vždycky musíme léskat, nikdy se jí pokaždý tuto. Já nic čího neslyšil. No. Typický Čech. Sužický, vole. To drzí, že? Je to tak. No, to už je moc. Dobrý, jo. No. Nic není. Dostal jsem jí, on je tamhle. Hráč. Jo, to si, ty ve ono je dole, jo. Hmm. Ty králo, se děláš prdel, ne. Hráč. Hello, ty vole. Nemůžeš aspoň přežít, když už teda letíš někam jinam než my? Jo. Králo. Osral, ty tam označil, tak to mě nějaká jako pěkně vyndal, no. No, pěkně pěkně. To tě vyndal, no. Pravda. A už nevím, jde to oživit? Vlastně nemůžete ani oživit, protože mě sebere ten čip, že jo? Seberou. Sebere. Já se půjdu přesvědčit. Ať tě nevěřím, že to seberoli. Tak to jsem dal ty žlutý, no. A vidíš jenom jednoho, nebo? Jednou tam byl jeden, no. Jeden. Ach jo, vůbec jsem ho tam nečekal, jako... tyve. Jdu se podívat. Proto je lepší hrát těžkou, aby si čekal. Jasně. Chcete ulehčovat, ty vole, furt nějaký úlevy, ty vole. Jak to takhle dopadá? Tak ty se to, ty, jak je to označený, tak tam seš, jo? Nebo tam no, si umřel. Na žlutej, no, někde chcípnu. Jak tam skape taky určitě, ty vole. Jsme na tom, ty vole. Ty kráva, všas to, co je to je? Kde, co? Zóna. Zóna. Ojoj, kradu. Kousek, tyhle. Tak jdem. Běžím, sorry. Mrči. Sorry, Karlo, serem na tebe, jako ty jsi bydle sám na mě. Samozřejmě, protože tady není žádný auto, tak tam poběžím hodinu. Není žádný auto, tyhle, no. Taky koukal, tyhle. To je zase místo tuto, tyhle. Ježíš, vydělám svoje ramce, to je hrozný, ty vole. Ty mleč, ty jsi mrtvej. Jo, teď si nemáš vůbec moc zajímat, ty. No tak, dobře, už budu mlčet. Děkuju. Není zač. Já nevidím tu svoji marku. Jak tam bude, buď to tam bude čekat, nebo už druhý. Já ty oranžový přímo, víš. Mám osmičku. Teď to zmizelo, no tak to je hezký, no. Ale v pohodě. Já ji tam už... mám furt. Já jsem ji tam viděl oranžovou a teď zmizela. Jo, počkej, to byl ten, Karol byl oranžový. Do toho taky už nevidím. Ne. A to vidím furt. Je to špatný. Je to špatný. Ani právě scope nemám, ty vole, abych se nějak podíval z dálky. Já mám osmičku, když tak, jestli chceš. Tu, tak to nech, ty to ne. Já jsem měl štíru, no, ale štíru mě určitě sebral, ty vole. Ale zdechl jsem jde za tím autem, no, za tím nákladňákem. Tady vlevo, jo. No. Tam jde. A už běžel. No, nebo zatáme tím nákladňákem, ty koch. Tady si chcípnu. Někde.
Kámo, za tím nakladňákem, před tebou. Ne tady, jak Berenka, za tebou, za tebou, za tebou. Za tebou, ještě, doleva, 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 AP. Doleva, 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 ještě. Zatoč, ještě, tak, tady je. O, není tam čip. Jsem to říkal. To je hajzl, tyve. To je ten hajzl, tyve. Kým je tady už není. Ten je v prdeli. To ten tady určitě nebude kempit. To vidět, jo. No, tak to už si nezahraju, no. Ne. To by byla velká náhoda, že bys to našli, tyve. No, to nenajdem. Ale mě to... Ale nevím, jestli ten čip říká tvoje jméno, nebo ne, jestli to prostě... Jo, je to tam napsaný. Je to napsaný, no. Okej. No. Hlavně zóna jde a za druhý tebe nevěřím tomu, že by to měl u sebe celou dobu. Už jo, tak. Ne, to taky ne, já to vždycky vemu a hodím to někam random, prostě no. To vyhodím. Přesně. To je prdel, to jo. Je no. Není, to vyhrajem, když to vyhrajem, hele, tak to započítá výhru i Carlosovi. To je fakt. No. A on mít 0-0, ty vole, a vyhraju, ty vole. No. A to se platí. Nazdar, nazdar. Petře, nazdar, nazdar. Ty vole, přeskoč to ty. Ty krávo. Ty vole, běž ty. Ty jsi tam zašprc nebo co? No jo, to tam posranej plot, no. No, neumí přes plot, ty ve, kámeš, ne. Chápeš to, kámo, ty ve. Bože, ty musíš chát, ty jsi mrtvej. Američan, ty ve, ten už je, ty ve, línej přes to plot, ten plot, ty ve. To je hrozný, ty ve. Ech, cípne, ty ve, teď tady bude dovolovat, ty ve. Co jsem dneska papal? Já jsem to dneska papal docela dost. Ale byla tam nějaká polívka. Nějaká cikánská z rýží. Studená večeře. A snídaně kousek, malinký kousek bagety. A tady už nikomu dochází. Trpělivost. Tak. Jak je to daleko? Co si papal ty, daleko. Petře? Co si papal ty? Podá rovně. Dobře. Jakože nemůžu? A teď mu. Když bych řekl, to bude končit v tom moři nebo kde, v tej rybníku. Takže. No, musíte přes most, no. Nemusíme. Takže to bude končit u nás. No, uvidíte. No, uvidíte, kam to zavrne, no. No, bych rád viděl. Ale ne. Ty jsi skoro mrtvej. Neboj. Já se nebojím. Tak chleba a kuky jsem zkoušel, to je jasný. Chleba jsem jako papa a kuky taky, ale nevím, jestli dohromady. Když si třeba jako dám suchý chleba a na to okurky jenom. Proč ne? Tady někde budou určitě, tyhle. Ne. Nebo někde schovaný. Ani nebudou. Tak dobře. Tě vypneme. Vypně. 41 hráčů, kucí, to je. To je málo. Máme lodiš tak. Nikdo nebyl.
Můžeme lodí. Nebyl, jo? To se teda divím. Chceš tu čtyřku, nebo tu osmičku, nebo něco, nebo máš už? No, jestli tam je nějaká štýra, tyba, to se neotevíde. Nějakou štýru bych si vzal, jestli tam je. Máš. Jo. Mám ten, red dotu, jestli chceš. Mhm. A, co to je? Loď. Loď, no. KSK, tak pojď, holka. Ty vásel, jak to bylo? Flera. To bude, ty vole. Fléru, ty vole. Přivolat drop. Tak převážně simulátory a nějaký střílečky, no. Tak je to většinou Microsoft Flight Simulator. Farmingy. Jím se tam nahoře někde, ty vole. Se sypou. Pak Warzony a... Je ta, to, tady pavdíčko. Ale musíte přes ten most, musí. Nakonec. Ne, ještě jo, jo. Ale musíte. Čekám letadlo. OK. A... Jak je ten sonar? Už letí letadlo, už letí, už letí, už letí. Dává to nějak tří leta. Hmm. Já už to hodil. A. Ty vole, tam se sypou, no, kluci. Sám podívat, ty vole. Oni přijdou k vám, protože viděli dropa. Oni přijdou, dropa. No. Tamhle jsou. Jdu zleva. Auta. Propíchej mu kukla. Knock. Knock. Kola mu propíchejte. To je píčovina. Musíme je zabít spíš. Přebijím, přebijím. Taky. Nedávaj smouka, a jidlové. No, oni mu chtějí ukrást. Jdeme do nich nebo ne? Ne. Trochu doleva jsem je viděl. Na něma někdo střílí. Dobře. Hm. A tady padne ten, ty vole. Tak si ho vem. Tady padnou ten, ty vole. Měl povodivý, toho šnejda. Asi jo, ale ona jde. Vyruď to a jdeme. Trojka helma, trojka vesta, chceš tady z toho něco? Nechci nic. Jdem na loď. Kde je loď, tu mě běžím. Oni pojedou určitě tady k tomu uživovák. Here. Nekoukej dozadu, tam nikdo není. Běží tam. Vidím, jak tam běží. Pojď! Hlavu! Neujíděj! Já neujídím. Jdem! Tyvole, ten je nápadný na tý lodi, tyhle s tím, tyvole. Vaši... Ale ne, ty vole. To se tačí, no. Tak. Co je tamhle, ty vole, to je jenom moje drobka, mu ve vodě. Kde? Přímo před náma. Jo, jenom. No jo. To já nevím, ty... Jeden pořád, nebo to zkusíme? Já to zkusím, já mám ovno. Ty vole, aby tady náhodou, vole, nikdo ne... Nebyli někde. Tady nikdo nemůže, ty vole, tady je to pečistý. Budou stát, dívat se trojka, na náš, ty vole. Trojka Vesta, trojka Magl. Ber to a hned jí dostaneš do hlavy. Prosím tě. Dělej! Už jdu. Už jdu. Už
Už střílí. Kdo? Ale ne, zase, ty vole. No, to bude takhle v těch barákách, no, tady jako za tím, zatím tady jste. Ano, prdele už. To jsou oni, oni oživili. Tady zlové. Tady pojedou. Tady z toho mostu asi to budou kropit. A tady skuter. Tady skuter, jsme prdeli. Postupuj. Jsou tady v barácích. No, tak to je hezký, no. Jako nevím to určitě, já myslím si to. Jsou toho mostu, ty vole. Auto? Auto, slyším. Nemluv, ty jsi mrtvej, vole. Držu bůh. Tě, ty vole, slyšíte to, ty vole? To je rozumí, jak slyší. To brzí. Slyšíš, že jsi mrtvej. Jdu v té vodě. Nikoho tam nevidím. Je ta drzel starý to. Tamhle týpek. To sundej. Stál, vyšel jsem do baráku. Čiju na něj, pryč. Či? Je tam moje, kde před... Kdo to je někde? Viděl jsem toho týpka v tom baráku, ale tu to je někdo jiný, to teď po nám střílil zase. No, on přešel tam za ten žlutý barák. Ne, na modrej byl taky. Aha. Přechází tamhle? Tamhle běžel. Jsem viděl jednoho přeběhnout. To je kámoš, jo. No, ještě 6 hráčů, no. A. Ty vole, tam mu nestojí, ty vole, na tom prdele. Tamhle. A mě máš maskování, vole. Proč se tam používá ten člověk, ty vole. No. Ty si máš správně lehnout na zem a ty vole, hnout se, ty vole. Kempit, vole, kempit. Přesně. Tady byl, kempo. Tady byl. Ty buď stěkatý! Mají dělat mrtvýho. Okej. Okay. Já tam bude kecat, je. To je můžu, že ty jste mě zdechali zabít, ty vole. My? Ano. Ano. Jen vy. Hele, 7. Já to tady počiluju trošku. Počuluj to. Já jsem ho přebíhat doleva do toho světlomodrýho baráku zase jednoho. Tamhle. No jo. Ježel jeden. Nechtěl být co nevíc. Další, vytvěděl, do... no. Oni běží úplně doleva. U toho stromu je teď, tamhle označenej, na modrej. Jedím ho. Pěkně, pěkně. Jenák, jenák, jenák. Chce schovat. Já nemůžu trefit. A teď ho teď nevidím, já čekám, až by... Kámo, tam jde další. Poběží tam k němu určitě. Je mrtvej, je mrtvej. Dostal jsem kill. Pěkně. Já jsem ho trošku spraskal, no. Dobře. Spraskal. To je blbec, ty vole. Takže to bude ten... Oj. Au. Odkaď. To bude z mostu nebo co, ne? Ne. Vůbec nevím, ty kde je, vole. Vůbec nevím. Vůbec nevím odkaď. Ale já jsem dole. Jo, ty jsi dole, ty krávo, no jdu. No dělej. Makej, smoukej, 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 dole. Smoukej to už, vole. Že ty nemáš ani jeden. Tamhle na tý modrý furt je, týpek. Jo, zatím s to dromem je. Přesně tak. Teď je možná sundoval. Ty čo, vole. A někdo musí být, že tam někdo nahoře, protože to vás vidí, ty vole, kámo. Jo, někdo je nahoře, jsme dva a jeden. Ten jeden nás obíhá. Tak. Tamhle někde. Jo, tamhle no. Nahoře je. Je tamhle, jo, vidím. Bacha. Jdu po vás, jde. Tady nemůžem bejt, kámo. Dem. Při vodě do prdele. Já vidím, tamhle jsou. Asi. Nevím. Jo, a tahle je další. Pičo. Dostal. Ty vole, odkaď do prdele. Tamhle ještě jeden. Ty je nevidíš? Tamhle. Au. A to je přesnej, ty vole, kámo. Přesně no, tam kouká, jo. Tam klečí, ty vole. A bude muset jít. Do baráku, no.
Na žlutej byli, jo, taky. Jo, na žlutej. To je ten frér. Na žlutej a tamhle je ještě jeden, vzadu, na žlutej. Ten přechází. V jaké jsme v zóně, kámo? Ty bude zase do píči už. Vole. Dobrý. Zádu, vole. Já nebudu. Ty bude, tak ten je hodně přesnej, ty vole. Vyskoč, vole, běž ty. Tamhle je, tamhle je. Au. Ty bude předávuje týpek, vidím. Já ho nevidím. Pičo, se mi dostal, N24 no. Někde, jo, to je, on je tam druhý týpek s ním, to píči. Ten jeden byl za tím kamenem, no teď jsou tam oba na modrej, to není. Zase mě jebe úplně z tý, úplně o někad jinak, ty vole, to mě poser teda. Jak je tu to možný, ty vole? Říkej, že ty vole jsi proti třem, ty vole, Gambe. Gambe AP. No je, no. Myslím 2 a 1. Ten zleva, myslím, ten je sám ten týpek, ty vole. Ten s těma závěrčíma týma klukama. Ticho. Ty máš štěstí, ty vole. Dobře, ty. Ten smoke, kurva. Ten byl za tebou, myslím, ten smoke, ne? Ale další si jsi v zóně, jo. Se na mě chodí do toho baráku. Takhle uvidím hovno. Víš hovno, ale jsi aspoň trošku krytej, jo. Vždyť jsi proti dvou? Nebo oni si, že jsou proti sobě jaký? Nevím. Jako ten, co jsem ho vysypal, byl Noclay, takže ten byl v týmu. Hmm. Což nic neznamená, že jo? Přesně, to nám něco pomohlo. Hala, vaší smoke. Už jsou jenom dva, jsem sám, ty vole, jenom. Mm-hmm. Myslíš, že zdechl tebe na zóně, jo? Víš, že zpravit ještě vestu, nebo ne? Dívám se, myslím si, že ne. No, helmu si můžu opravit, vesta nejde opravit. OK. Ty mám poslední ten. Sráč. Myslíš jako poslední sráč? Paintkiller. Nebo na střeše? Ne, to je strom. Já musím do prostředka, chlapci. Je to svině. Nech potřeba vyjít ven. Tady já nechci bejt. Může být kdekoliv, ty vole.
zkusím počkat, no. A jestli jde záda taky. Vlastně zále. Tady už je zóna, jako tady. Ale ten byl maskovaný, jo, bacha to, tam ten byl nasmaskovaný, ten se vás kydlil docela slušně. To bude kempy v křoví, no. Tame. On zraz do toho baráku sem. Vidíme, no. Co ta zóna, tybe? Už není. Seděl jsem rozbít okno. To nejde. Někde vlevo. Dobře ty, ty král. Dobře. Tak to nakonec vyhráli, ten prdel. Karlo, vyhrál si. Vyhrál si, Karlo. Bez jednoho výsledku jsem se vyhrál. Podíváme se, ty vole, kolik jsme máme všichni killů, ty vole, jaká byla pěkná výhra. Ale vem si to, že vlastně... To vlastně je poslední zóna vlastně, že jo, tady to. To je úplně poslední, no. Nula. Já mám nula! Dobře ty. A to má 3 killy. A co ten gam, tyve? Ten mi to nechce radši ukázat, tyve. Díka, tyve. No. Trošku nepovedlo, no. Z mé strany se to trošku nepovedlo. Gambé, brzdo, jo. Ten je v tranzu, tyhle, ten je v tranzu, jo. Je to tranďák, no. Tak kam to hopnem, severky nebo... Ruiny. Rostoky. Škola. Jako do severního by se mohli jít, no, ale tam to jako nikdy nedopadlo dobře. Je pravda, no. Taky jsme ještě nebyli tady, jak je to pod vodou, taky to město. Tam nic nebude, protože jako pod vodou, že jo, právě. A jo, tam jako... Dobře, nějaké, tak tam nepůjdem, no, nepůjdem tam teda. No, no, prostě, no. Po seru, dobře, ne, seru na to nepůjdu. Nepůjdu tady. Ale ještě se nám někam jdeme. Ale králík. Tam vůbec nic se budeš mít, kámo. Kam se tady gump, tyho, zase to? Ale oni, ne, no. To je, já s vámi hodně nebudu, zase jsem blázen. Pojď se na tom dopad Karlo, ty vole. Tak jsem tady já ještě, když to je. Teď chcípnout, já to už tak rogu zahraju. Já mi zajímavé, jak chcípl tamten, tebe, jestli ho zabil, nebo jestli tyhle chcípl jako na zóně, nebo v zóně. Já nevím, ty vole, bylo, já jsem neslyšel žádnou ránu. Přesně dá. Byli jsme tři a najednou jsme byli dva. No. Co se tam stalo? Nebo se odpojil, nebo to spadlo? Je to možný. Ale zajímavá výhra, no. Je 20 lidí, ty vole, tady, ty krávo. Co
Ale víš to bude to, zajímavý, no. Víte, chat, bez, ani, abych bych něco tebe dělal, tak můžu vyhrát. Jo? Já jsem vyhrát i bez killu, no. Já jsem byl důkazem. Tam se spíš gambe, ty vole, jestli jsi to označil někde jinde, už se zase sere, ty vole. Za náma padá 4, před... Ty kurva, vole, co to je? Tak to je, jsou botí to... teda asi, ne? Nejsou. Tyto. Botí nemají, přesně. Ty vole, ty padou úplně jak do vody, nebo co? Nepadou. Tak jsou to AFKčka možná. AFK. Ty krá, tady to padalo. Zakome prdeli hezky tady, ty vole. Tady nejsou zbraně hlavně, jo? Nejsou, no. Proč jsme přišli sem? Mám AKčko. Kam to označil, no, tak jsme sem šli. SKSko mám. Já nemám nic, ty vole, já mám DV vestu. A polívku, no, tak to je taky vole důležitá, tady, jako. Anef mám vlastně. Kecám, pan. S. Vika bagel. Vika helma. No, jsem plnej. Tak to mám kam dávat. Ne, ty blbče. Jdou tady vzadu zase, no, ty šulí. Mm. Nevím, tam je, to... jo, to nebyl, ty nám se tam jen stál, ty vole. To, což ty? Hm. Oh. Dostřílí. Já ne. Jdu to zkontrolovat. Ji. Se kontroluje krejsa. A oh, jdem hejle. Někdo běží? To jste vy. To jsem já. Tam je, ty vole, teď jsem si zvolil. Tam na modré byl někde, hejzl. Hala, tady co tady to, tady to někdo řeší. A je nák sem jednoho. Ty kůlka. A modré, jo? Nej, tamhle vzoru byly dva, ale... Já jsem ho nák, já jenom nějaký skop, tak já nevím, jestli on se schoval, ale ten kamarád by se mu to teď zvedá. Na modrý tam byli, ne? Tyvo, jaký ten skop, tyvo, nějaký pekný by potřeboval. Já mám trojku. Já mám to holo. Někdo je u mě? Jo, tak gump, dobrý. Někdo u mě běží? Já jsem v baráku vedle. Kill. Ne, to bylo tady zprava. Jeden dole, jeden dead. Já ho nevidím. Slyším ho, ale nevidím. Ne, dostal jsem killa. Hmm. Tady běhá před náma někde nějaký šulin, ty vole. Kill. Oh, vidíš. Very nice, beautiful. Jeden střílí tam někde. Já bych potřeboval náboje právě. Já doufám, že... Tak ho vylutně, ten bude určitě něco mít. Hm. Oh. Já tam na něj jdu, ty vole. Thank you.
Tady někdo u nás běží? Nebo to je AP? No mě AP. Tady jeden běhá. Ostraná zítka, ty vole. Pěkně. To tam je, už vidím. No, tak ještě krej, ty vole. Tady blízko u nás je. Zase zítka. Nevím, kam šel teďka. Tady. Opatrně. Abych to oběhl, já se budu, že mě tady někdo zkosí, ty vole. No. Tak ho doraž. Doražím, no. Ale bojím se, abych tady nepotkal ještě nikoho. Já do tebou. Aj zle. Kam lezeš? Pozor, jak tam nemá někde kámoš, ty vole. Jo, to je mrtvej. Dobrý, už je mrtvej. Kde je? Tady. Jsem vysypal toho kámoše asi. Má nějaký skoupík? To jsem nakoukal. Ty vole, teď ten nemá vůbec nic. Nic, no. Pojďka ho má, a ah, čtyřka, pojď holka. Víš, jak chceš ty kluka. Myslím si, že by to tady mělo být čistý už, ale... Nevím, jsme v zóně, nemusíme někam chvátat, tady je Redota. To vždycky dopadne špatně, když jsme v zóně, ty vole, ale vždycky. Ale už zase maluje čerta na zeď, chápeš to? No jo. Tady čtyřka salám, by někdo chtěl. Označím. Jo, určitě já. Já mám trojku jenom, myslím, můžu poprosit. To je taky štíra, no, jestli chceš u mě. Tak jdu k tobě. Kdo tady rozbíjí okna? Já. Tak to do prdele řeknu, asi ne. No, tady, to je, tady v tom je, tady v tom modrém je štíra. Jo, jo, už tam jdím. Ale na to, že jich tady padlo docela hodně, tak ty ve moc smrtvou jsme nezabili. Tomu moc smrtvou. No, já vím, no. Další čtyřka. Se ty ve, tady někdo bude čekat, já to úplně cítím. Ty ve, tady nevím, jestli dupeš ty, nebo jestli tady u mě někdo dupe. Jo, jo. Abych tady v tom barák něco slyšel, ty vole. V tom jsem to jednoho odprásk, si myslím. Duch, běžím k vám, jo? Mhm. Very nice, beautiful. Vole. Říkáš, běžím k nám, ty vole, a stejně jsem se tě lek. No, nevím. Ta panenka posraná, ty ve. Ale tady je taky mrtvola. Tady je velký heal. Já se koukám tady po okolí, jo. Ten dňák. Ale jim běžet, běží k nám. Byl sypej. Sypej. Byl se lehnul. Kde no, běží k nám? No, oranžový. Oranžová, zatím. No. Teď bude nikam jinam, ten by běžet třikrát na jíkde z těch směrech, ale on bude za to zatím zaťou. No, běží, běží furt, běží furt. No. Jo, už vodím. A tamhle přes silnici. Tam to tři, další dva. Další dva tam běželi. Běželi další dva za ním. Na ty oranžový. Ale ono. Hm. Špatenka, ty jo, já jdu blíž teda. Tamhle, jak je ten kámen, tak vylezl a se za les. Teď nevím, jestli to byly botí. Tady jak je ten kámen. A nebo... Běží doprava, běží doprava. Jo, vidím. A to, to jsou botí, to jsou botí, to se vrací. To jsou botí. Kdyby běželi spolu, ty vole, tomu nevěřím. Ty vole, jo? Běželi, no. A tady to dělá bot, ty vole. Že se vrátí prostě a schová se za strom. Ještě jsou tam za tím kamenem? Nevím,
Říkám... Je tady! Před náma běží! Na modrej! Tady za stromem, no. A co boti? Jdu za autem. Jdu tam. Jsou to boti, jsou to boti. Jeden ok. Auto. Jedu s autem, říkám. Jo, aha. Unoklý oba. A tam ten třetí to nebyl bot, si myslím. Ale chci kecat, ale... Teď jo, jambe. Dobrou noc. Ještě jeden je tady. Jir. A je co? Měl náboje, jinak nic jako zajímavýho. Co tady ten? A tam ten týpek tam mohl běžet k tomu uživováku klidně. Já furt jedničkou v helmu, ty velký čas. Hele, už zóna se pohnulo. Tyve, ty máš jenom jedničku, jo? No, já jdu tady do baráku. Tak možná tady někdo bacha baráku, dvojek, jo? Ty vole. A tady je to odevřený. Ale to je uživovák. Já jdu tam s autem. Jeď. Odevřeno, odevřeno. Já mám na druhou stranu před silnici. A zóna už jde, kluci. Epa, ten běžel dál. Ale dvojka bágl, když tak v tom baráku. No, já mám dvojku, takže pohoda. Už jde. Já jdu, ty vole. Tady já nechci být. Jdeš se mnou? Jedu, no. Počkej, asi tady si možná... Ne, nevidím. Už jedu, už jedu, už jedu. Kurva. Tak tam chcípej v těch zónách, 27 lidí. To je blbost. Tady je auto, takže tady byli frajeři. Čekáme až doběhne zóna a pojedeme rovnou zase dál. Kousek. Ty vole. Tam kousek a červená zóna. Červená zóna. Gambe musí z ní jet pryč. Ne do ní. Můžeme zakempit tady baráky, ale to není moc v prostředku. Mně se to líbí tady docela u těch šutříků. No. Ale bará drop. Tam si někdo převolal dropa. Místo. Je Tamo. To nejlepší místo, ty ve kruci, tohle. Jakože. No jo, jeď. Lepší, než byla. Lepší bylo to, bylo tady na té hoře. Kruchy mě. Jdeme na tu horu, no. Pravda, ty vole, jak je to toho tam určitě nějaký někdo bude, nebo. Ale přes ty stromy, to vždycky ty vole, já to tak nemám rád, ty vole. Jako já, když, já jsem rád, když jsem nahoře a je trošku jako otevřený prostor, jo. Tak jako vidíš to, ale takhle ty vole, když máš tebe celý nahoře a jsou tady ty stromy a vidíš nějakýho féra, prostě to je nadlidský výkon, kámo. Že jo, chat? Jo. Helikoptéra. Vrtulník, no. Dobrý někoho vyhazovat, jo. Tam vezi ty šmejdy zpátky. Tak se nehybej, tak nás nezprozadí, víš jako. Ne, to je ten unikovej, ty vole, oni jsou tam na tom zavěšený. Jo, oni jsou tam zavěšený, jo. Jo. A skáčou. Pare, pare, pare.
Jenom jeden, ale ten druhý. Jeden, co? Ten druhý. Teď padnul ten druhý. Kam letí? Tamhle až, ty vole. Jo. Jak jsou ty trosky? Tamhle, no. No. Tak to když padnul ten magur. No. No, já tam budu chvilku pozorovat šmejdy. Až kde jsou v zóně, ty vole, jsou, už nejsou v zóně. Přílej. Jo, je blbý. Po kom? Já. Po těch no ale po kom? Jsem to zkusil, ale... No na tej žlutej. Už jdou dolů, už jdou dolů. Padli tam dolů. Jsou dva na modrém. Na modrém jsou dva. Jsi špatně schovaný. Nějaký daleko jak svině, já to zkusím. Už jdou týpkové. No, to je hrozně daleko. Chceš Jäger los? No, to ne, tam neostřelím. Jak nedostřelím, ty pičo? To zkus, ape. Ale tam někdo tří, někde z druhé strany. Tam nevidím. Kudy jdou ty šuliny. Já by já, ten na nás někdo nepřišel z druhé strany, ty vole. No. Ty bojím. Asi nikoho nevidím. A co s ním, jak se snažím. Já teď taky ne, no. Zádech taky nikoho nevidím. A týpky ze žlutýho taky nevidím. A jsme v prostředku. 12 lidí. Tady jsou dva, na modrém. Ten přibývá teď přes ulici. Jo, vidím. A týpek je z... A dostal jednu. A týpek je u stromu CZS. Tamhle jsem taky viděl jednoho týpka. Jo, ok. Já ještě nepřeběhnu. Je baráku. Ještě je u tu žlutou, no, ale. Přebíhá? Jo, vidím. To je hajzl. Ty pičo. Hele, nokli mě! To se nevzal heal, vole. Odkud ty vole? Trefím, vole. Zvednu ho, zvednu ho. Máš ho, okej. Ale nevidím je, jestli nám přecházej. Dík. Les tu mám v píči. Prav. Já nevím, jak to dělá. To musí vyzkoušet, to se musí naučit, jo. Tu bude potřebovat kamaráde. Myslím si, že to nejde jako zít. No, protože on nemá tu americkou klávesnici, no, aby si to musel přebindovat na tu českou. To tam ty přebíjali nebo ne? Co tam tady svílo? No. Já jsem neviděl. Tak. Já tam jsem, oni jsou teda v zóně. Tamhle. Kde vidí jsou ty lidi, nám? Ty vole? Vidí k nám. Kde? Vidí dva, jsou tady dva u kamene. A jo. Pozor, ty vole. Někdo střílí z druhé strany. Z druhé strany po nás střílí, no. Jsou ty vole. Ty žlutý. Na ty oranžový už jsou blízko. Au! Z druhé strany po tobě střílí. Ty pičo, tady nahoře, u nás nahoře!
2-2-2, do piči. 3 jsou tam, hned za náma. Já to věděl, že za náma přijde, to prdele. Jo, uvidím. To tam s váma nahoře, no. Ještě je tady jeden, ty vole. Jeden ok. Za tebou, Carlos, po tobě střílí. Andrej. Andrej, schovej se někam. Dej heala. Kde tam, tě bude tam být. Máš smoke, nemáš smoke? Nemám. Za tebou, ty vole, tam po tobě taky stříleli, ty vole. Přímo před náma je kus. Au! Dostal jsem jí. Krávo, dobře oni. Krásně domluvený byli. Hmm. Jeden sundal mě, jeden sundal a tady v tebe do hlavy. No, tak hora nebyl dobrý nápad, když je v prostředku úplně, no. Protože nevíš, kterou stranu máš lídat dřív. Hmm. No, no. Je to tak. Dáme ty už mačky, ty vole, ty už to zapínáš, jo, vole. To je, jestli hodinu nečekáme. Jasně. Dobrá, ráky. Ale panu zdali, nebo jako by skoro kam se schovat, no. Hmm. Jak nás odběhnou, tyve. Ale já jsem tyhle nemohl sunat tam ty dva, co blížili, protože taky přibližovali k nám, tyve. Toho spotka. Já nevím, já jsem na tu dálku prostě špatný. No, je na blízko, jako ono to je jedno. Nic si jednou zastřelil tam. No, má 3 kg dohromady, no, jsem měl. No, to vidíš. Kam půjdeme? Teďka. Teďka půjdeme do Gaťky. Gaťky, jo? Dobře. Hej. Dobře. Není pobře. Gaťky, pěkný. Jo, co tam Gam Gamba, už se to v práci uklidnilo, nebo je to na hovno? Je to právě na prdno. Aspoň mám dva teda. Ve čtvrtek pátek jsem byl o dva lidi krátkej. Takže ty dneska jsou tady, což je dobře. Co jsi byl o dva lidi? Málo, měl jsem o dva lidi míň. Krátkej. A už zapustí chlaty. No, ta angličtina ti dává, už na prdel, ty vole. Kémo. Skáču. A jo, je to roztomilý, že občas jako... Jako třeba jako se grál, jak už taky nějakých 7 let tyve, v té Anglii, tak už taky tyve, občas už se zasekne tyve, a přemýšlí tyve, jak je to správný český slovo, jak má prostě říct, jo. No, protože to nepoužíváš, veď? Gump, kdyby neměl dva skvělý kámoše, tak už to taky neumí, jo? To je fakt, jo. Cože? No, ale nic. Nic. Tak, k nám nikdo neletí, koukám. Ne. Je to very nice. Beautiful. Tady je hello, bio. Král, krumpáč tady, ty vole. No tak, je tvůj, ne? Nevzal jsem si ho upřímně. Tak nej. Ty vole, zase akáčko, ty vole! Taky ho mám, no. Nechci s mozkou, ty vole. Já radši budu chodit boss, ty vole. No, bude boss, máte proti akáčku, ty vole. Ty vole, že nic, jako je to skvělá zbroň. Dá se na ní spolehnout. Ty krávo.
No, to už nechci. Morák mám čistý. Marfušo, Marfušo. Paničku. Smutíček. Tu nechci. Jsiš jo. Ale tady ten barák má vždycky ty vole zatemněný ty okna do psí mámy, ty vole. To napí, napí, jo. No, je to tak. Tady není nic, ty vole. Vektor, ty vole. Vektor. Tu tamhle. Tamhle. Vektor. To asi po té tý hře to vypnu. Jako co? No, všechno. Všechno. Už bude po 12. jo. Aha. Javda, jabě. Všechno, všechno, kamaráde. Skup štyrčička. Já nemám na co zatím dát. Tak tady je taky šestka u mě. Šestka, čtyřčička. Skup, kdyby někdo chtěl. Mm. Kdyby? Ne. Tak, nějakého toho pindulka bych potřeboval. Pindulka by potřeboval, kámo. Konečně. Pindulka a prdelku. Mosin, ty vole. Já moc na ty mosiny nejsem, kámo. S tím se musíš ten trefit prostě, no, protože no. Po každý to nabije, no. Právě. To já prostě ne. Nejsem moc kamarád mosina. Ale SLR-ko. Tady byly tři baráky, ne? Nebo jenom dva? Jsou jenom dva? A je pade drop, ty, já jen padnul. Kráme, jo. Jsme se mohli podívat, ty, to je docela blízko. Kam padl? Takým směrem? A, na modrej. Modrá. Kde jste? Tamhle, už to vidím. Tak kousek. Co to je? Ale to je zbytečný, abych tam běžel, když tam seš ty. Přesně. Osma salám, smoke. Ten bych chtěl, ty vole, no, jenže hm. Jako hm? No, že hm málo, no hm. Hm. Groza, ty. To je dobrá, akorát koper, když na to nemáš žádný, ty. Takový kopátko. Jsem rady. Takový kopátko to je. Nervuje střílí. Zemře, já to mám zkouška. Prdeli, ve. To je šulin, ty ve. Já jsem si ho poseru, kámo. Dobrý, já tě neviděl. Dobrý. To
Kam poběžel ten pekelník? Támhle nahoru. Hmm. Akorát nemám furt snipe, víš? Vůbec. Pekelníček, pekelník. Ježiš, špatný čudlík. Tak určitě. To je jako, jsme v zóně, ne trup. No abys viděl, jsme přijeli. Ok. Tak už si přezou jídlo prostě. Taky za trubí. Tak LKáčko. LKáčka. To je velký heal, když tak. Mám už. To nemám kam dávat. Zase musím, ty vole. To už nebezpečný s musinem. Já bych si ho rád jako, nebo rád, takhle, nerad bych si ho jako chci vzít, ale asi mi nic jiného nezbyde, kámo. Je to tak? Je to tak, no. Tak tady je velký heal a tady je extendáč, nebo extendérní. Značil jsem dobře? Jo, asi jo. Externí ten, nebo jak se říká ten píčus. A Red Hota, který někdo chtěl. A tam to a tamhle to. Nemíč, tyhle. Není tak? Cí. Já hledám prdelku a pindělka. Furt nic. Furt nic. Tady na balkoně nic. To nikdo nebyl, tady to není vylucený. Co to jako má být? Já přibíhám sem ještě, jo. Tak já tam nebo aspoň tuto, no ty vole. Když tady fakt nenajdu tyhle aspoň SLR-ku nebo něco takovýho. Máš to MK12? Máš tady prdelku, kdyby si chtěl, to kůlo. Běžím. Rehota, a ty máš už prdelku? Já už ji mám. Ne. Já už ji nepotřebuju. Máš ještě toho pindourka. No. A no, konečně SLR-ko. Co tam dělá Gal? Ten tam sedí v autě, ty vole, já nevím, na co čeká. Že ty už tady nejseš? Ne. Jsi vrtulník? Tady máš již tak pindělka, jestli tady kvíl hledá pindělka. No přímo Roberta, zase ty, co tahaj. Možná byl padat k nám. Na ne, pindourek, to není on. Jsem normálně, vole, pindourka pod zbraň, jako. Takhle. Skáčou. Letěj do gaťky. Nebo ne? Ale ne. Ne, počkej, já ještě otevřu padák. No tamhle jsou, jsou dva jenom. No, letěj do gaťky, jo. Do gaťky, vole, půjdu do gaťky, jdu tam na ně. Až v tebe. SKS, kdyby někdo chtěl. To hledáš ty, ne? Už mám, SLR-ku mám, jsem našel. Ale... Jako vidím, no ale chtěl bych třeba i tlumíček, jako to by jako neuškodil, jako se jako tady jako... Ten je na hovno. Jsi po mně, ty buzeranti, vole, z gaťky. No víš to. Jak tě viděl, ty vole. Pomoc! Au!
Tak kde je, ty vole? Pomoc! Au! Je ona na střeše. Ne, ale to potom je tří dnes z tý střechy. Ne, dva potom tří. Au! No se schovej, ne, do prdele. A ale říkej furt au. A ty dělám. Já nevím, ale určitě se schováváš, vole. Říjte po něj, že to co tam děláte, vole. No, teď jsem ho trošku trefil. Kde jsou, vole, kde jsou? Nejde, byl na jeden byl na střeše a skočil dolů. No. Ale kde je na střeše, tyhle, to jsou... Támhle byl na tom červeným baráku. A už tam není. Neser. To blíž, vole, jako. Nechte mě chcípnout, ale... Au! Jdeme v okně! Au! Tam dole, pičo. To víme. Krávo. Jste mě nechali chcípnout, sám by vlastně říkal, že máte tamhle. Na střeše, no tamhle. Tamhle na střeše, jak je. Auto a jede pro mě, že jo. Gump vejde auto a jede pro něj. No. Au! Ty vole, jděte do prdele! Jde sem, jde sem, jde sem, nejděte sem, vole, je tam tady přede mnou, piči. Kde? Tady, vole, u baráku je, vole, na žlutém, vole. Což je auto? Jede do gačky další auto, jede do gačky další auto. A jo, pojďte tady další auto. Nechte je, ať se to, ať se zmrzkaj. To víš, už po sobě jdou. Už po sobě jdou, nechte je, vej, vole. Dobře. Dejte, co pro to. Dobře. Vanáma, tak je to, ne. Karlo, si tě tam... Pojď sem blíž, tyhle, tam se to u tebe jebe. Já vím, proč to tam střílim. Aby se to najebal. Ujo, pěkně, na střeše, na střeše je. On tady střílí, ty vole. To se neměl střílit, kámo. Já jim o tom zhodno tak krásně, ty vole. Koukal. No. Tady čumí ve okně. Kill, insta. Já mám jednoho takhle, když tak. A už se živí oba dva? Hmm. Na žlutý mi jeden tuhej, jo? Okay. Ty ho mluvíš? Tam je? No, tady se aspoň trošku zahojím, no, ale... M416 SKS měl, tak. Hazí po mě granáty, ten zmrt. Odkaď. Musíte hlásit, kde je, vole. Já nevím. Je pořád na modrým tam, vždycky vykoukne ten hajzl, ty vole. Na tý střeše, a vždycky mě dostane, jo, vždycky ta svině dostane, ty vole. A já zkusím běhnout. Okay. Vylákám ho. Máš heal? Jo. Vidím ho. Tak počkej, ty svině, vole. Ty svině, počkej, ty to koupíš, kamaráde, ty to koupíš. Ty jsi někoho sejmul, Carlos? Tady mám furt mám jednoho buzeranta, abych mohl k vám, tak... Tak ho musím sundat, protože by mě stíl dozad. Insta na tej střeše nám na modrej mrtvej. Dobře, dobře. Ale tady z té strany, ze žlutý. Tam si myslím, že někdo je. Z toho směru, tam někde. Slyším tam střelbu. Jo, přímo na tej žlutej, Si opravím jeho myčkou. Dostal. Jako už Kaťka je obsazená, on...
Už jsme jako čistý kačka, jo? Aby měla být čistá, no. Tamhle. Tady je. Jo, vidíme, vidím. Teď bude tady někde. No, už je to do těch bráčků. Co jsem byl. Tady mám frajera. Kámo, počkej. Tady mám jenom frajera. Já jsem openu. Se nemůžu ani hnout teďko, vole. Kde máš jedno? Mám jich to větra, nebo? Na rožový je. A, oh, ok, jo, vidím, přebíhá. Kam přebíhá? Jo, přebíhá ke mně. Ano. To dá, vypadá bota. Vypadá to, no. Tak to by toho zvládneš. Tady v červeném baráku na žluté je týpek. Jo. Tak to ne. Jdeme tvej. Vidím ho tam, ty vole, protože ten. Dostal do šišky. Zdrh dovnitř. A kde je tam ten? Tam červený baráku, no. Dostal do šišky a pak zdrhnul dovnitř. A dobrýž, vole. A taky. Kolik nás je 11, jo? Jo. Já bojím se, aby nikdo mě ještě rozdat. On je tam zavřený, zakempenej. On je tady ještě jeden, ty vole. Kde? Tam, tady za tím rohem. Ty tam zabij. Tamhle je. Ok, já kraju ten pravý roh teda. Zóna D. Další jsou tam. Ale tam je další, ty vole. Jich tady mrtě, vole, mrtě. Tam zabij další, ty vole. Do tý pravý. A tam je zase hora, asi někdo střílí taky, ty pičo. Tamhle u stromu je nok, na tej žlutej. Ok. To jsou dva týmy tady, ty se tady sypou. Tady je, pravo. Je nok. Si tu počkám teďko. Mám kill. Tupe tu v baráku, podle mě v tom červeném. Mám granát, kurva, jsem ho někde vyhodil. Ano, ty jsi kde? My se dáme, ok. U apel. Ty mám strach, ty je z... To. Kuká mě, do píči! Nabíj! Nabíj tady v tom okně! U mě, u okna, přímo, v tom červeném baráku. Do prdele. Já jsem se očím lepe, když už začal do mě skropit, ty vole. Ticho. No tam je vidět, vyběh ven. Co? Mezi těma barákama běžel. Ke mně běží, je u mě. Jenok? Jo. Ještě jeden je tu, OK. Žádný oživovák, ty vole, to je... Dobrý. Kde? Dobrý, je tu hej. Žádný oživovák nic, jo? Nevypadá to tady. Nevím, jaký jsi u vás, ale tady žádný nevidím. Ne, tady žádný není, ten je až tady vzadu. Jsme dva na dva. Chci tady něco lootnout, jestli chceš gombe. Do smrtvol. Zkontroluji tady tu krabici. Kapa, ty vole, ne? Je tady, je, ty vole. Hýly. A tím toho na to rost. Takže dva na dva, jo. Bacha, zóna. Ty píčo, zóna, já jsem na ní zapomněl. Musím jít. Dělej. Nebo chcípnu. Můžeš to baráky pomůže jít? Moc ne. Ty vole, tady je to tak otevřený, ty si budu stát tady. Tyka, je to tady, vole, je to tady. Musíme tady za ty baráky se dostat. Vidím je. Jo, vidím. Do těch baráků. Právě. No, ale ty nejsou v zóně, takže musíme jít někam tamhle. Já se v klidu nahýluju. Nebudu dělat bordel. Podle mě je jeden a my.
Hmm. On je tady drop, oni tady mají drop, kámo. Hmm. Tak lídejte ten drop. Co to mělo za smysl, AP? No, rozmyslel jsem si to. Ale jeden určitě běžel tím barákům, že jo? No jo, tam bude, no. Někde schovaný. A jde. Prava. Tady za tím kamenem by měl být. Na modrej. Mhm. Ubíhám ho spodem. Jo, jde. Běží na zpátek tomu dropu běží na zpátek. Jo, běží tam. Jo, hodíme. To je bot, ty vole, kámo. Dobrý, ten je tu. A druhý je tady někde za balíkama, nebo co, ne? Tamhle. Jej, běží. To je bot, ty vole, tak to, a jste dva, a jo. Jste dva na dva, tak to by nemohlo být bot, že jo. Dva na jednoho, no vidíš. Udejdi. Máš zase výhru, Carlos, ty vole. No jo. Ty kres. No ani s tou grozou jsem se ani nevystřelil, ty vole. No, co škoda, no. Tak jo, chat, mějte se krásně. To skáče jak mrcha, ty vole. Dobrou noc. Dobrou. Kde mám ten Discord? Krát to kope.